Ahoj, zdravím všechny diváky z Konečného života, vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Mým dnešním hostem je Jirka Ledvinka. Já tě zdravím, Jirko, ahoj. Taky tě zdravím, ahoj. Děkujem. My jsme se domluvili, že vlastně než se ještě vrhneme na dnešní téma a určitě na spousty dotazů, které přijdou v dnešním vysílání, že bychom udělali takový shrnutí Chorvatska, protože my máme za sebou vlastně týdenní pobyt, kde jsme byli společně s účastníky. Jak ty na to takhle koukáš s odstupem času, protože už je to nějakých 14 dní, co jsme se jako vrátili. Jaký z toho máš jako pocity takhle zpětně? Já zpětně z toho mám moc pěkný pocity, protože já jsem měl poprvé možnost si takhle vyzkoušet být s lidmi někde prostě delší dobu, protože většinou to mám kratší, což jsou třeba ty besedy. Takže na tomhle tom je super, že se tam dá navazovat a pokračovat. Takže mě to hodně nadchlo a říkal jsem si, že by bylo dobré možná zkusit i něco takového si zorganizovat taky, třeba nějaký víkendový pobyt nebo takhle do budoucna, protože fakt mě to hodně nadchlo. Já to mám úplně stejně. Já jsem měl nějaký jako představy, protože jednodenní akce máme za sebou, ale taky jsem nikdy neměl delší třeba než víkendovou. A bylo pro mě hodně zajímavé, jak se vlastně prolínaly ty témata a jak byla třeba každá beseda trošku jako jiná. Víš, že to nebylo stejný, já myslel, přesně aby to nebylo, tak, to je přesně neopakovali. Ono. Že to bylo fakt jako zajímavé. Tady je dobrý, že když třeba něco vyvstane, nějaká situace, že tam se dá i říct, jo, tak teď to nech a přijď zítra. Zítra uvidíš, jak to bude. To normálně nejde, že jo. A tady to šlo. A musím říct, že to je kolikrát důležitý, protože někdy, když tě přepadnou třeba nějaké emoce, tak je dobrý to fakt nechat do druhého dne nebo nechat to třeba pár hodin jako koho. A opravdu to dělá svoje, jo, protože pak najednou zjistíš, aha, oni ty emoce už, jakoby, už je nemá, jo? Už je to zase jinak. Už je to dobrý, takže není potřeba jako rychle to vyřešit, ale dá se počkat. Takže to je na tom to dobrý. Jo, přesně super mi přišlo přesně takový tý situace, že já to znám dřív, když jsem začínal jezdit nějaký takovýhle akce, tak vlastně člověk si udržel takový to naladění vlastně jako na té akci, pak třeba odjel domů, ještě pár dní to jako měl a pak to jakoby začínal ztrácet. A tím, jak jsme tady byli vlastně jakoby intenzivně každý den vlastně jakoby spolu, tak mám pocit, že se z toho člověk vlastně jako nedostal, že jako nevystoupil z toho naladění. A potom já mám pocit, že u většiny těch účastníků bude pravděpodobně stálý, že se to prostě jako nastavili a pojedou si takhle jako furt, že tam měli ten dostatek času probrat všechny jako drobnosti, co jim v tom brání a nějaký tyhle věci. Nehledě na to, že měli i možnost si s náma třeba promluvit tak někdy jako bokem, že jo, občas, když jsme se tak jako setkali a podobně, takže za mě úplně super. Tak jo, dotaz ještě, co bych na to měl, ty jsi poprvé letěl, tak co letadlo, jaký jsi měl zážitek z letadla? A letadlo bylo úplně v pohodě za mě. Akorát by to chtělo větší sedačky, viď? No, to by teda určitě chtělo, víc místa na nohy. Protože spoustu lidí to třeba neví, kdo se s tebou nesetkali osobně a ty jsi poměrně velký. A spoustu lidí to překvapí, že když tě vidí poprvé, tak jo, ty jsi velký, ty jsi vysoký, že vlastně málo kdo s kým počítá, jak nás často vidí právě jenom takhle za těma obrazovkama. Tak příště by to chtělo trošku víc místa na nohy. To je asi jediné, co bych tomu vytknul, co se týká cesty. No, jinak to bylo v pohodě úplně. A co se týká programu, že bychom to vlastně měli úplně spontánně. My jsme měli přes den vlastně nějaký volný program, s tím, že jsme se s účastníkama různě po výletech vozili a takhle. Pak jsme měli ty besedy. Udělal bys nějakou změnu takhle s odstupem času, že bys tam třeba dal něčeho víc nebo míň? Neudělal. Mě na tom hodně vyhovovalo to, že všechno bylo nastavené tak, že můžeš přijít a nemusíš. Já tohle mám rád, když člověk si může vybrat, když není tlačený do toho, že teď se jde na výlet sem nebo sem a musíš tam jít a pak večer zase ještě tohle. Takže to jsem na tom vlastně cenil asi nejvíc, že vlastně tam bylo, můžeš přijít, nemusíš přijít. Můžeš si z toho udělat i na půl jako svoji dovolenou, když budeš chtít, tak si běž kam potřebuješ. Takže já bych právě tohle to neměnil. Mě třeba vyhovuje tady ten styl. Souhlasím, to přišlo taky fantastický, že to opravdu bylo jako vyvážený, že prostě, když člověk prostě chtěl, tak využíval vlastně jakoby toho programu, který jsme tam vlastně vymysleli, ale současně to nebylo povinný, nemusel o nic přijít, v podstatě jel si vlastně svoje, často jsme se třeba rozdělili, že Jirka byl třeba s lidmi právě na ubytování, já jsem měl třeba na nějaký výlet, který byl takový, dejme tomu, jako akčnější, třeba na skútry nebo něco podobného, takže jsme se tam krásně doplňovali. Co se týká ubytování, stravy, super. No já myslím, že určitě, tak my jsme si tam zašli i spolu, jako by když jsme chtěli do restaurace, ty jsi měl gastronomický zážitek, tam taky, že? Takže já si myslím, že to jsme taky vyvážili.
Jo, že vlastně tam byla ta makrobiotická strava. Musím říct, že pro mě to bylo taky, jako by to bylo poprvé, že já to nejsem na to zvyklý a něco z toho bylo fajn a něco třeba už chutnalo i méně, když to řeknu popravdě, jak to bylo, ale to neznamená, že to bylo špatně. Oni ty kuchaři jako byli profíci, to bylo vidět, že to mají krásně sestavený, poskládaný, vědí, co dělají. Nicméně někdo na to není až tak zvyklý, já jim tak normálně, jako by asi jako troufnu si říct jako většina lidí, že to mám tak. Takže my jsme si to zase poskládali nějakou akorát. A mě to vyhovovalo. Je to tak. Jinak kdybyste chtěli, tak ještě máme další akce naplánovaný. Já vám to tady můžu jenom takhle narychlo ukázat. Teď je jedna taková aktuální, takže kdybyste chtěli, tak se můžete zúčastnit našeho společného pobytu, který bude probíhat v Beskydech. Je to od 6. do 10.12. Stále tam jsou ještě volné místa, akorát bych moc neotálil, protože se to plní poměrně rychle. Takže kdybyste náhodou chtěli, tady možnost máme. A já bych možná přešel na dotazy, jestli budou diváci nějaký mít, takže klidně pište, nestýďte se, ptejte se. A já jsem To vybral pro budou dnešek, mít. no, jo, já jsem To vybral pro dnešek především. téma, hele, jak tvořit vlastní realitu snadno a hned, protože to je takový jako nejtypičtější, co vlastně lidi chtějí, takový to, jak se tam dostat a jak se tam dostat co nejsnadněji a nejrychleji. Prosím tě, je podle tebe nějaký kritérium toho, aby člověk mohl tvořit vlastní realitu? Třeba musí být blondětej, musí být 30 plus věkově, nebo musí být jenom muž, nebo je tam nějaký Jo, přesně, kritérium? přesně takhle to je, to, jinak to nepůjde. Takže tohle je asi pěkná blbost, že jo? No, tam jde spíš o to, jestli ty si uděláš nějaký kritérium. Pokud ty si budeš házet klacky pod nohy a budeš si myslet, že nějaký potřebuješ, ono to může být dvojí. Někdy to fakt, co tě napadne, tak budeš potřebovat, řekněme, změnit, že ti něco překáží, ale to víš. A tam je potřeba spíš rozeznat, jestli už tam dáváš něco navíc, co tam nepotřebuješ a myslíš si, že nějaký potřebuješ, nějaký kritérium. A nebo si uvědomit, jo, tohle mě ještě jakoby překáží, brání, no tak co s tím udělám? Většinou ta odpověď je, že to opustím, to smýšlení, než že bych s tím něco dělal. Jsou asi i výjimky v situacích, kdy víš, že s tím jde něco udělat, ale to většinou už víš hned. Tak uděláš, co je potřeba a zas to stejně pustíš. Ono to je vždycky o tom samým, jako opouštět to, co ti brání. Ať už je to nějaké přesvědčení, většinou to tak je. Myslíš, že nám nejvíc brání právě ve finále my samotní nebo nějaký okolnosti třeba jako života, že je někdo nějakým způsobem jako limitovaný, takže by to mohl mít v úvozovkách třeba Ale těžší, nebo jsou ty přesvědčení u nás? ty okolnosti jsou taky od nás většinou, že jsme si to nějakým způsobem vybudovali, vybrali, takže je to o nás. S čím se setkáváš třeba nejčastěji za ty roky, co vlastně děláš besedy a pracuješ s lidma takhle? Jaká otázka se ti nejčastěji dostává, jestli si vybavíš schválně? Mně nejde teď úplně o otázku, ale spíš o typ, řekněme, bloku, že ty lidi řeknou, mně to nefunguje, ono to nejde jako. A teď jde o to, jako si říct, je to tak, že to nejde, anebo prostě jsem jenom netrpělivě utíkám od toho. Přišel první dotaz, tak pojďme na ně. Chci se zeptat, jestli jsem sama, komu v poslední době vůbec nefungují vizualizace. Mnohem lépe mi fungují věci, co přijdou sami. Může to být egem? A podle mě to nemusí být egem, spíš je to další fáze, jo, kdy ty už nepotřebuješ si něco pořád představovat. Už je to fáze, kdy nemusíš vydávat energii na to, že si musíš něco představit a třeba do detailů, ale že to prostě přijde samo a není potřeba to dělat. Mně to přijde super. Myslím to podobně, že my jsme v takovém starším konceptu toho, že vlastně bez práce nejsou koláče. Jo, to znamená, že abych něco dosáhl, musím proto něco udělat a abych dosáhl velkých věcí, musím proto udělat velké věci. A mám pocit, jako když to jsou takové věci, ne třeba pro každýho, ale u mě to tak je, i u lidí, který znám, kterým tyhle věci, ne že by přestávaly fungovat, ale prostě je opouštějí, že jim připadá, že to bylo něco Oni jdou dál, původního. to nefunguje, protože ono tě to tlačí, aby se dostal ještě do větší lehkosti. Takže je to za mě úplně v pořádku. Souhlas. Tak klidně se ptejte, jestli chcete, kdyby šlo o vizualizace jako takový, ty jsi procházel nějakým něčím podobným, že jsi třeba trénoval vizualizace nebo meditoval si nebo něco podobného? Spíš já jsem si procházel tím, že jsem pozoroval tu svoji mysl, co vymýšlí. A co všechno můžu pustit? Takže spíš tady tím. Ty jsi se neúčastnil nějakých jako kurzů osobně rozvojových a něco podobného? Vůbec ne. Tak mě to chodí jako by samo, jak to mám udělat, nebo já jsem to měl nastavený, takže tu odpověď, když tak budu znát.
Ale kdo chce, jestli někdo chce chodit na kurzy a je mu to dobrou inspirací, tak proč ne? Každý hlavně to musí mít po svým, to je za mě hodně důležitý, aby si každý vlastně vybral to svoje, co mu vyhovuje a neřešil, jak to mají druzí. Jak rozpoznám třeba, že to je to moje, jako, že to je podle mě, že to není, že jsem zase převzal nějaký koncept něčí? A tam je ti dobře, když je to podle tebe, na to funguje taková jednoduchá otázka, jak bych to udělal, kdybych měl všechny možnosti, tak jak by to bylo? Jak bych se tady cítil, jak by to fungovalo? A tam většinou to víš. Takže taková ta představa, jako kdybych vlastně to, co chci, nemusel potom toužit, nebo už jsem to měl, jak bych vlastně postupoval dál případně? No, většinou si spíš navnímáš, jak se v tom cítíš, v tom maximálním, co si jakoby dáš a začneš na tom fungovat. Ale zároveň ti do toho ještě budou skákat ty původní programy, ty starý, takže ty je potřeba nějakým způsobem vlastně obrousit, přestat je používat. Ale nemusí to být těžký. Zase pozor, není dobrý do toho skočit úplně s nějakou vervou a zacyklit se v tom moc. Jo. Většinou je dobrý to udělat na chvíli a pak už to pustit, jinak se ty programy vrací stále dokola a máš to fakt na dlouhou dobu a nemusí to tak být. Mm-hmm. Myslíš tím jakoby ignorovat třeba nějaký typy myšlenek, které se mi točí třeba v hlavě? Myslím, no. A místo toho vlastně ty si necháš přijít, co tam pasuje vlastně z tebe, jako z toho vysokého rozsahu, z toho tvýho bytí. Někdy tam třeba jenom klid, jo? Že tam není jako místo toho, abys to dělal takhle, dělej to takhle, ale to je spíš místo toho, abys to dělal jako původně, tak to už pust a teď tam máš ten klid vlastně, až ti přijde to správný, tak to poznáš. Tak už to chodí samo, už tam nepřekáží přesně to, jak jsi zmínil. Musím pro to něco udělat, aby se to stalo. Ty vlastně uděláš jenom to, že tomu dáš prostor. Mm-hmm. Jak se třeba u tebe projevovalo, když jsi začínal vnímat vlastně jakovýhle postoj? Bylo to něco, čemu ses musel naučit důvěřovat, že to je vlastně správný? Určitě, protože ty původní staré programy se snažili zasáhnout a dát najevo, že takhle teda určitě ne, jakože co si to o sobě myslím, že si vůbec dovoluju to překračovat, takže nebylo to úplně, řekněme, snadný jako na pohled, ale vlastně nakonec bylo, protože stejně zjistí, že ten postup je furt stejný. To znamená tam to nechat a vědět, že přijde něco nového. I když nevíš co, kolikrát tam bylo, nevím co, pak jsem si zvyknul na to, že to je dobře, že to nevím, aspoň nevymýšlím kraviny, že se do toho nezamotáváš. A pak vlastně ten život plyne tak, že ti přijde to správný a tam víš, že jsi dobře, že tě to naplňuje, baví. Víš příklad toho, jak my jsme domlouvali vlastně to Chorvatsko. To taky nebylo vůbec plánovaný, že bych se do toho nějak tlačil nebo takhle, jenom jsem věděl, že do té ciziny, že bych chtěl jet, že to tak má být. Věděl jsem to asi už rok a půl předtím, ještě než my jsme to naplánovali, ale ono to tam jakoby nepouštělo. Já když jsem to někde zkusil, tak to bylo, no ono to vlastně moc jako nejde nebo nevím kudy a tak, takže tam je potřeba tohle respektovat. Když mě to někam nepouští zatím, tak se sklidní zůstat tam, v čem seš nebo kde seš, dělat si zatím něco jiného. A tohle to, když víš, že to má být vlastně, což jsem já věděl, tak se to pak vrátilo za nějaký čas a nám to vlastně tam se poskládalo velice rychle. Je pravda, že já jsem z toho částečně byl takový jako nervózní, protože přesně bylo to vlastně jako by poprvé. I poprvé jsem měl vlastně nějakou akci společně s někým, tak říkám, jak to tam vlastně jakoby půjde, jestli si jako nebudeme v něčem třeba protiřečit, nebo každý jsme trošku z jiného těsta, tak jak to vlastně bude probíhat. A ono paradoxně to naopak úplně krásně vlastně jako zacvaklo, přesně, že se to naopak jakoby doplňovalo, že mi to přišlo jako super v tajtom. Dneska, když se hovoří třeba o nějakém času a často o tom slýchávám, tak lidi mluví velice často o tom, že se mění doba, jo? Že se mění nějaký paradigma takhle. Myslíš, že se mění to vnímání lidí a tady to učení nebo tady ten stav toho bytí je vlastně čím dál tím častěji pro lidi snadněji dosažitelný? Nebo to takhle bylo vždycky, jenom jsme si to třeba nedovolovali, nebo se opravdu něco změnilo prostě v tom světě? Ono tam je obojí. Ono to tak bylo vždycky, ale teď jde o to, kde ty se vlastně ukotvíš. Většinou ta doba, která třeba byla dřív, tak mohla být o dost těžší. Byly tam jiný přesvědčení, těžší přesvědčení. Takže to šlo třeba, řekněme, hůř, musel se víc tomu odolat, ale k dispozici to bylo určitě. Nicméně teď bych řekl, že je to, řekněme, z pohledu člověka, jak si říkal, to vypadá snažší teďka. Jsou ty možnosti asi otevřenějšího něco, než to bylo před, já nevím, 300 lety nebo tak. Já jsem měl takovou zvláštní představu, je to 2 dny zpátky, co jsem byl v kině, tak vyšla jako taková novinka, jmenuje se to Stvořitel, tak jsem říkal, to by mě mohlo zajímat jako o stvoření světa nebo takhle. Ono to o tom úplně jako nebylo.
nechci spoilerovat někomu, ale bylo to spíš třeba o umělý inteligenci a bylo to z budoucnosti, já nevím, třeba 40-50 let jakoby dopředu. A opravdu mě chvilkama zamrzelo, když jsem viděl třeba na nějakých posvátných chrámech někde v tom filmu, vyzobrazený třeba na těch sloupech, jak tam bývají nějaký svatý vytesaný a takhle, tak tam byly vytesaný svatý, ale roboti. Jo, ta umělá inteligence zašla už tak daleko, že se stala tak běžnou součástí života, že si v tom filmu potkával třeba robota mnicha. Víš, jak se jako modlí robot, říkám, tyhle, to je takový zvláštní úplně, tyhle, takový jako zvláštní pocit, že jako kdybychom třeba šli někam do budoucna, jak si myslíš, že by to mohlo vypadat? Myslíš, že by bylo možné, že by třeba stroj nabyl vědomí, dokonce nějakou víru a takovýhle věci? Jo, tak šlo by to určitě. Jako není to vědomí, jakoby to z toho bytí, to opravdový, ale je to soubor nějakých přesvědčení. Víceméně se spíš divím, že někoho nenapadlo, že to náboženství, které máme teď, tak to je taky takový robotismus často. Že ono to není o moc jiný. Člověk by měl spíš zůstat jako sám sebou a vnímat sebe, než protože náboženství to je často zastaralý. Jednou tě čeká stejně to, že ho budeš muset pustit a je jedno, který to je. Jo, protože náboženství bude mít vždycky námitky jako proti tomu, kam se dostal, řekne, tady to už nesmíš a tohle můžeš. To není ta úplná svoboda. Já myslím, že to hlavní je právě být v té svobodě svý úplně. Neznamená to chovat se nějak špatně, já nevím co, znečišťovat přírodu a tak, to vůbec ne, ale aby tam prostě bylo v tomto tvoje srdce, aby nebylo omezený nějakýma naukama. Máš pravdu, že tohle je linka, kterou jsem tam vlastně nezachytil, ale přímo se nabízí, aniž by si ty sám ten film vlastně jakoby viděl. A může to být myšleno i tak, že to je vlastně jakoby poukázání na to, že taková ta víra, jaký právě známe v rámci nějakého jako uctívání, modlení se a něčeho podobného, že už to je hodně jako zastaralé, takový jako až archaismus, který jako je vysloveně jako robotický, že jo. Tam máš velice často, co smíš, co nesmíš, prostě úplně jasně dané věci, což v rámci toho, že každý je originál, jako je snad jako logicky i neaplikovatelný, že jo. Pak se stáváš jenom kopií nějakého učení, že jo, a ne sám sebe. No, přesně tak. Tak jo, máme tady další dotaz, mrkneme na to. Zdravím vás a děkuji za vaše pořady, Jardo. Ohledně práce se chci zeptat, vzít něco teď, aby něco bylo a zadat si, že je to pravé přijde, nebo zůstat v klidu a počkat si. Takový to typický, jestli člověk jako má vzít cokoliv, co teď je, a co kdyby vlastně vzal něco a ono to ještě nebylo ono a pak to přijde, anebo počkat na to správný. Ale někdy, když člověk myslí ještě víc v tom strachu a fakt se bojí, tak možná bych doporučil, ale ten člověk veme, co je. Ono ti to zaplácne, tu mysl, je to taková bedlička, že ty prostě umlčíš na nějakou dobu, tak teda někam chodím. A vlastně ví, že má přijít ještě to pravý, že tohle toto není. Nicméně mnohem odvážnější a více naučíš na tom, když si řekneš, já ani tohle nevemu a já si počkám na to pravý. A tam je spíš potřeba uznat, že to pravý už existuje, ne, že to musím vypracovat. Protože jak funguje ta stará mysl, že jo? Kde to vezmu, jak to vypadá, jak to poznám? Tyhle otázky vlastně správně musí úplně pryč. Takže by to mohlo být například pro tu mysl takhle. Nechci to poznat, nevím, jak to vypadá, je to v pořádku, stejně to dopadne. Že si to úplně otočíš. A rozumím, a že to je vlastně závislý tady na tomhle tom přesvědčení. Rozumím, že to je vlastně jako jednodušší, jako by sám pro sebe, než něco vytvořit úplně novýho, navíc celou realitu nebo takovou, tak si uvědomit, že nějaká taková realita už prostě jako souběžně s mým životem existuje a já se jenom potřebuji přeladit na to, abych ji byl schopen vlastně jako vnímat. Že tady vždycky jako byla pro mě, že jo, připravená. Ano. To je daleko jako jednodušší, jenom přehodit vyhybku nebo změnit vnímání nebo změnit to uvědomění té situace, než měnit tu realitu jako celou, protože to ti začne nakecávat samozřejmě spousta programů, jak chceš přetvářet realitu. No, to nejde, to ta mysl vlastně neuchopí, neumí to, nedá ti to. Mm-hmm. OK, jdem dál. Krásný den, krásní muži, moje realita se pohybuje v závislosti. Zkoušela jsem kde co a pořád jsem v ní, jak odejít. No, já jsem vždycky říkal, že je dobrý si tu závislost zatím užít. Nech si, tam jde o to, že když chceš z toho odcházet, tak zase ta mysl ti udělá to, že řekne, no, ale třeba když to jsou cigarety, řekněme, tak řekne, no, tak si to cigáro jakoby dej, že jo, tak a hodí ti tam ten prostě pocit, že si ho máš dát a pak ti to vyčte. No, je to pořád to samý. No, tak je lepší si to dát. Ale užít si to, přestat vlastně tam mít, že to je závislost. Nejdřív to pochopit, jako že si to můžu dovolit, že to není špatně. A až teprve, až budu v klidu, že to není špatně, no, tak pak to opustím svobodně a už tam ten blok nebude, protože to nebude problém.
Souhlas. Od Tomáše otázka. Ahojte, chtěl bych se zeptat, jak si Jirka užil pobyt v Chorvatsku a otázka na oba, jestli nevznikla za ten pobyt spolu mezi vámi nějaká lehčí ponorka. Děkuje Tomáš. Tak jako za mě, já jsem si to užil a jestli nevznikla ponorka, tak z mýho pohledu vůbec. Naopak bych řekl, že se to mezi náma ještě prohloubilo, že jsme si spolu kolikrát tam ještě povídali a že se to nastavilo ještě líp, než to třeba bylo, což jsem ani třeba nečekal nebo takhle. Ono ani není proč to čekat, že jo, ale prostě je to ještě lepší, bych řekl. Taky souhlasím. Měl jsem taky takovou obavu drobnou, říkám, hele, co když si třeba polezeme na nervy nebo něco takového a úplně naopak. Jako. Zpočátku jsem se jako děsil toho, říkám, to je to poměrně jako dlouhá doba a ono to uteklo jako voda. Protože já mám zkušenosti z těch jednodenních akcí, kdy opravdu jako člověk přijde, pozdraví se a on je konec akce v podstatě, že to hrozně uteče. A u toho pobytu jsem měl pocit, že to vlastně neutíká vůbec. A na jednu stranu jsem byl takový jako v rozporu, protože si říkám, na jednu stranu jsem tam vlastně jako pracovně, na druhou stranu jsem zase v prostoru, kde mám možnost tu práci i jakoby užívat, že jo, společně právě s těma účastníkama a takhle. Takže jsem vlastně jako sám uvnitř sebe vlastně jako nevěděl, jestli pracuju nebo dovolenku. Já jsem byl pořád tak někdy jako na obou vlastně těch sférách jako současně. To je jako zajímavý a taky nevnímám jako upřímně, abych to řekl, že jsme měli třeba nějakou krizi nebo takhle, ale nevybavuju si fakt jinou situaci, kdyby jsme si nějak jako lezli na nervy. Oni možná ten týden je krátkej, kdyby jsme spolu byli, já nevím, třeba rok zavřený někde v nějaký cele nebo takhle. I tak si myslím, že bychom vyšli, ale třeba pak by to bylo takový jako asi smysluplnější. Ten týden je asi krátká doba na nějakou ponorku, si myslím. Tak, kreslení je umění. Jak si vytvořit zbavení se hypotéky, dluhů a žít ve volnosti, cestovat, mít pasivní příjem? Děkuje. No, tak jako první bych přesně nechtěl si vytvářet, že se musím zbavit hypotéky, dluhu, já nevím čeho. Protože to už se nutím do toho, že se toho musím nějak zbavit a to bude přes tu hlavu a to bude těžký. Jo, protože začne vymýšlet jak a co, nebo naopak řekne, že to nejde rovnou. Takže prvně bych se zbavil toho, že vůbec mám takovou otázku a počítal bych s tím, že vlastně mám už žít bez toho, tak bych do toho rovnou skočil. Že to je možný, že to někde existuje a že se do té reality vlastně dostanu nebo že si mě najde sama, ale nijak bych se nesnažil to vytvářet. Nejdřív musí přijít ta nabídka, kudy do toho. A zatím to nevím, to znamená, kdybych začal něco vytvářet, tak vytvořím nesmysl. Já bych doporučil, aby se ještě diváci jako navnímali na to, že jakýkoliv dotaz, který tady bude, tak vlastně odpovídá současně i vám. Jo, vy jenom máte trošku jiný třeba ty témata, ale vlastně ty odpovědi jsou stejný jako celkově. Pro kohokoliv, jenom si tam dosaďte svý vlastní. Jo. Jestli se nechcete zbavit hypotéky, ale chcete se zbavit něčeho, tohodle, tamtoho, tak konkrétně ty otázky, budou, teda ty odpovědi budou mířený i na vás a uvidíte, jak to s vámi bude Ono rezonovat. vlastně, řekněme, tenhle princip, ty se nechci zbavit hypotéky, ty chceš žít ve světě, kde je ti dobře, kde ji nemáš. Ty chceš tu energii, ten pocit, tak zatím bych šel. To bych si Protože jako dal. když budu, já třeba hypotéku mám a vlastně mi jako nevadí, jo, protože mám na to jí v klidu splácet, pochopitelně, jo. No, ty Jasně, jsi že to jsem mi nastavil tak, že to není problém, protože variant no. je víc. Někdo ji nechce vůbec a vnímá, že to je to ono, a někdo třeba řekne, jako ty, ale mě to nevadí, já to klidně budu splácet a nemám tam s tím potíže a je to taky dobrý. Jako mám to výhledově jako nějaký cíl, pochopitelně umořit nějaký jakoby dluhy nebo tyhle věci, ale momentálně prostě vidím, že se to splácí v klidu a dokonce čím méně tomu věnou pozornost jako nějakému problému právě, tím blíž se realizuje to, že nebude problém to vlastně splatit. Tak další dotaz. Zdravím, krásné prstencově zatmění slunka. Váš postoj k aktuální situaci na Zemi v kontextu kolektivní tvorby. Jak myslíš, že si vedem? Nevím, mně se to nechce hodnotit, protože každý si může vyjít individuálně tak různě, že bych to nehodnotil. Mohl bych se No bylo... navnímat na něco, co za 2 vteřiny už nebude pravda, abych to nedělal. Ono bylo vlastně zajímavé, že aniž bychom to i plánovali, tak ten pobyt nám vyšel. Pro někoho je to hodně důležitý třeba, pro někoho, mně to přišlo zajímavé jenom z hlediska synchronicity, tak my vlastně, když jsme to plánovali, neplánovali, protože to opravdu prostě bylo najednou hotový, aniž by se člověk musel nějak snažit, tak to vyšlo, že my jsme začínali vlastně na slunovrat a končili jsme úplňkem. Jo, což jako spousta lidí by to přesně hledala v tom kalendáři, že takhle to chce mít, jako aby to mělo sílu, aby jsme to měli automaticky a to, že bude vlastně pobyt protkaný nějakýma synchronicitama, podobně už mi bylo jasný hned na letišti, že my jsme vlastně s Jirkou šli na ten check-in a tam byl nějaký člověk a těch odbavovacích
přepážek tam máte mraky, že jo, pochopitelně. A teď na ty naše vyšly jednu z těch tří, tam se přišli a ten jeden zrovna se uvolnil, tak nás volal, že nás vezme, a když jsme k němu přišli a dal jsem mu tu svoji občanku, tak jsem zjistil, že to je můj jmenovec, že to je taky Greenwald. A já jsem vlastně po první životě potkal někoho stejného jména. Vím, že existují samozřejmě, že to není zas tak vzácný jméno, ale přece jenom není to Novák zase, nebo Dvořák. Jo? Takže to říkám, tak to nám začíná vlastně jako fakt hezky. A kolikrát mě překvapilo, že my jsme s Jirkou kolikrát, já nevím, do 12, do 1, do večera nebo do rána třeba si tak jako povídali a měli takovou tu svoji večerní zábavu a ten chill. A to, o čem jsme se vlastně bavili, tak s tím přišli druhý den lidi jako s tématem třeba, že jo, v rámci nějakých otázek nebo takhle. Takže opravdu ta skupina tam byla takhle hezky jakoby propojená, že to nešlo v podstatě jako oddělit a měli jsme to i vyzkoušený na tom, že jsme tam potkali skupinu Slováků, kteří se chtěli vlastně účastnit jenom té besedy, že jako jeli kolem, tak jestli by mohli přijít a tohle, tak se účastnili taky a bylo zajímavé, jak byli trošku na jiný vlně, jak neměli před sebou vlastně nebo za sebou ty předcházející besedy a tohle, tak bylo cítit, že tam nechci říct přímo jako nezapadají, ale nebylo to jako úplně ono, byli tam vysloveni na návštěvě. Tím způsobem vlastně, protože my jsme tam mluvili o tom, co probíhalo předtím a vlastně ty lidi byli hodně naladěný už z toho, takže já jsem to taky vnímal, že to bylo tak. To bylo taky zajímavý. Těch synchronic tam bylo opravdu jakoby spoustu. Tak, další dotaz. Ahojte, chci se zeptat, jak pracovat s fyzickou bolestí. Proč se vracím? To je asi častý dotaz. No, já bych s ním vlastně nepracoval. Ono to je tak nějak jedno. Takhle to má to bytí, no. Takže jako když člověk s ní chce pracovat, od toho jsou tady třeba doktoři nebo fyzioterapeuti, třeba když chceš pracovat, ty to vyloženě nabízí. Takže záleží, jestli si vybereš tohle, nebo jestli si řekneš, no já se o sebe jako to bytí prostě postarám a mám tak vysoký rozsah, že se to prostě dá dohromady, aniž bych musel s tím něco dělat a spolehnu se na to. Tam fakt záleží, kdo si co chce vybrat. Tam těch možností jsou fakt tisíce, takže nebo si můžeš jako říct, že chceš tu nejlepší možnost pro sebe, že teď v klidu počkáš, přestaneš se v tom vrtat, protože to je asi neúspěšný. Přesně proto se to vrací, protože vlastně to děláš nějak, jak by se to dělat asi nemělo. Takže nechat si přijít to správný, co se s tím má dělat nebo nemá. Jo, může se stát, že nastane klid, že nedostane žádnou odpověď, což je vlastně ta odpověď taky. Jo, nehrabej na to, nech to bej. Zapomeň na to, že to máš úplně. Každý má jinou cestu. Oni kolikrát ty programy, které jsou spojené vlastně jako s fyzickým tělem, myslím, že jsme taky tam nějaký besedy měli, jestli třetí zuby nebo takhle, že jo? Taky to tam padlo, myslím, tenhle dotaz. Že ty věci jako spojené s tím fyzickým tělem jsou v úvozovkách na první pohled takový jako nejsložitější, jo? Protože když tvoříme vlastní realitu, tak si změň si barvu očí, jo? Prodluž si vlasy, prodluž si penis třeba, nebo zkrať, jestli někdo chce. Víš, takový ty, že to je prostě jako daný přece, jako s tím nic vlastně jako neuděláš s tím fyzickým tělem. A kdo to vymyslel, že je to daný? Tady je hodně, tady to řekněme zažraný, že někdo ti furt tvrdí, že něco nemůžeš. Jo? A pak ta realita vlastně takhle působí na tebe. Takže ty bys musel vlastně žít v té svojí a než vůbec začneš tady něco opravovat, tak je potřeba si uvědomit, v které realitě žiješ. Jestli v té takzvaně kolektivní, jak to tady mají všichni, ale tam je spoustu zákazů a příkazů a jak to funguje, jak to nefunguje, což už se často ukazuje, že tak není, že je spoustu případů lidí, kteří se uzdravili z něčeho, z čeho neměli a tak dále. Takže tam je potřeba si spíš ujasnit, jako jak ty to tady máš. Jestli se vezeš s těma ostatníma, jestli se s nima vezeš, no tak tam je jasně daný, že v nějaký knížce píšou, že tohle už neopravíš, tak máš smůlu, že jo. A ty se pak tady snažíš s tím něco dělat, když vlastně uznáváš tady tohle. A to mně přijde jako zajímavá úvaha, když si vezmu, že velice často se setkávám s tím, že lidi se snaží napojit pořád na nějaký kolektivní pole. Jestli by ve skutečnosti nebylo smysluplnější se od toho kolektivního pole odpojit, protože otázka je, jakou má kvalitu, že jo? No přesně, záleží, co to je, že jo? Já třeba vnímám to kolektivní pole jedno, jestli myslí, do kterého bych vůbec nelez, a tam lidi rádi chodí, že tam je hodně informací a tohle, jenže ty informace tě zahltějí, ty ti nedají to, co chceš. Ty jsou zase k tomu, abys to rozkutal většinou. Jo, že to hledají v té knížce zase. Informace. Jenže za mě to je tak, že já když si navnímám jakoby to bytí, tak to je úplně, to má kvalitu jakoby klidnou, ale zároveň obrovskou. Jo, to je někde úplně jinde. A zároveň tě to neobtěžuje těma informacema.
No to za mě je ta kvalita, s kterým může něco vystat. Ale pokud lidi berou kolektivní třeba, řekněme, vědomí nebo mysl, já myslím, že je to splácený i dokupy u někoho. A chce tam těžit ty informace, no tak ty je dostaneš. Dostaneš jich 150 na tu svoji otázku, ale nepomůže ti to, protože to je jenom informace. Je to tak? Ještě mě napadlo, že potom můžeš mít v některých případech právě takový to nutkavou potřebu jako toho sdílení. Víš, jako, že sdílíš právě, jako co začítáš z nějakého pole nebo něco takového, protože jak jsi říkal, jsi s tím zahlcený, tak si musíš někde odpustit jako, nebo upustit. No, jasně, aby se no. Prostě, tak potom srkáš jeden šenelik za druhým, protože jsi toho plnej prostě. Jako, pro nic jiného tady máš prostor. Tak, Inka tady, tak jako, to není ani úplně dotaz, ale on z toho vyvstane. Dnes jsem se v noci zbudila s myšlenkou, musí si vyléčit vnitřní dítě a kouknu na hodiny a bylo 3.03. Znovu jsem šla spát a zbudila jsem se a kouknu a bylo 5.55. No a vstávala jsem v 10.10. Že by anděle? Co ty si myslíš na takový ty čísla, jako které jsou opakující se nebo stejný? Má to pro tebe nějaký význam? Hele, mně se to třeba ukazuje taky, ale je mi to jedno. Protože já se nechci dostat do toho, aby zase mě někdo začal diktovat, jo, to jsou ty čísla a teď to znamená tohle a teď tamto, to je zase omezující. Je to určitá úroveň, do které můžeš jít, jestli chceš, protože všechno je tady hra. Takže jestli si chceš hrát s andělama, můžeš. Ale já bych to nechtěl, protože zase to dojde k tomu, že ti začnou něco diktovat, jak to máš dělat a tohle. Proč si to radši nedat vlastně jako za sebe, když já to božství už jsem. Jo, mám ho všude kolem sebe, existuju tady. Tak proč bych jako chodil sem? Pro mě by to třeba nebylo, ale samozřejmě chápu, že ten, kdo by chtěl do tohohle jít s takovým tím nadšením a pěkným, tak to může i fungovat. Neříkám, že je to špatně. Je jenom hodně nabídek. Já jsem na tohle měl celý pořad, takže se na to, tak můžete kouknout zpětně. A já jsem to hodně zjednodušil na to, že když vidím takové opakující si čísla nebo stejný, že mi to jenom potvrzuje, že jsem prostě na správné cestě. Pro mě to vlastně stačilo, takový jako potvrzení to, že prostě vnímám nějaký věci, které jsem říkal. Ale tím se toho nedotýkáš. No. Takže ty vlastně na to jenom koukneš a zase jdeš dál. Jo, mně tam jde o to, když do toho někdo spadne, že se začne toho dotýkat a začne to až moc řešit. Tam zase nastoupí ta mysl, která řekne, jo, tak pětky jsou tohle, já nevím, čtyřky tohle, jedničky tohle. A ty se bez toho pak ani jako nedokážeš jít pomalu na záchod, aniž bys tam musel mít jedničky. Jo. To nesmí se to dostat do toho extrému. Tam je potřeba si to hlídat. Já jsem z tohohle byl opravdu jako jednu dobu upřímně jako zděšený, že jsem si taky vyhledával právě něco o číslech a na některém webu, protože na internet dneska může napsat a vydat kdokoliv cokoliv, že jo. Tak já byl fakt vyděšený, tam to bylo přesně daný, ale totálně přesně jako. No, jaký číslo je na kterého anděla a co konkrétně po tobě v daný moment chce, jako když to vidíš, jo. Říkám, tyjo, a no, ani tam nebyla žádná volba prostě. No, no jasně, takže ty budeš vlastně otrok toho, co po tobě údajně někdo chce. A často to ani nejsou žádný anděle, ale jsou to tady ty výmysly, jak se říká, z toho astrálu, co si tady lidi vytvořili vlastně uměle, protože to furt živili, oni víc furt věřili i dřív nějaký náboženství, že tohle je takhle a tak se to denně se to živí, že jo? Proto se to náboženství tak tady chce držet a proto tam jsou ty ovečky, které si pak musí klekat na podlahu a zase stávat a u toho něco prospěvovat, aby prostě zůstali těma ovcema. Jo, tohle je to samý. Tohle je prostě zase druh sítě, kde ty se stáváš tou ovcí a že teď se po tobě chce tohle, teď tohle a kde seš ty? To je průšvih. Ty tam nechceš, už neexistuješ. Ty jako vlastně jako to bytí svobodný, kterým zbyl, tak už nejseš. Tak se vlastně tady účastníš nějaký hry, co máš dělat a v kolik hodin a při jakých číslech nebo nevím, jak to je. A to máš ale všude, jo? Když si to vezmeš, to není jenom v náboženstvích, to je tady v tomhle, to je pak různých těch naukách, že tohle znamená tohle a když se ti povotočí slunce, tak to znamená tady to. Jo, když už si vymyslím, jo, a ono to je přesně tak, že já bych tady mohl vymýšlet takovýhle věci a přesně říct, jako, když máš ručičku budíku o 3 minuty teď dopředu, tak musíš tohle, můžu si vymyslet to samý, jenom prostě tomu dám jiný symboly. A bude to taky fungovat, věř tomu, že když to jakoby vypracuju a dám to takzvaně do placu, tak to bude taky tak. Já jsem teď nedávno viděl, narazil jsem někde na internetu nějaký nový typ jakoby náboženství. A byl mi docela sympatický, a víš proč? Protože veškerý modlitby a tyhle věci tak se prováděly při procházce venku v přírodě. Kam jo, tak kdyby nefungovalo to, co tam dělají, tak se jdou aspoň všichni hezky projít na čerstvý vzduch. Kam no. To tam vnímám to pozitivní, to je fajn. Tak, tady světlo v nás potvrzuje. Super povídání prakticky v každém dotazu a odpovědi jsem zaznamenala propojení se sebou.
je fajn. Pojďme na dotaz. Přejem pěkný den. V realitě, kterou žijem, rozpoznávám sebedestrukční programy. Když si to začneme analyzovat, potom si to vyčítám, proč to tak je, točím se v kruhu. Taky poměrně častá situace. Co na výčitky, jakože, že to máš vlastně dva programy, že jo? Ty si uvědomíš, že jsi v nějakém programu, ten sám o sobě už tě zatěžuje a hned si vytvoříš další, že je špatně, že jsi v tom programu a už si šikanuješ dvakrát. No tam je přesně dobrý si to takhle říct, jak to řekl ty, a pak vědět, že v obojí je program, takže teď už nepracuju na tom, že jsem v sebedestrukční realitě, už to opustím celý. To se nedá asi vysvětlit nějak líp. To musíš udělat rovnou, že obojí je destruktivní, to znamená kašlu na obojí. No, je to tak. Já myslím, že tam jde ruku v ruce nějaká, když se prostě jako naučíme k sobě být aspoň o trošku víc jako laskavý, tak ono nám potom přestane dávat smysl si vlastně ubližovat, protože když se nad tím člověk zamyslí, tak my si s tímhle opravdu jako ubližujeme. A navíc je tam úplně takový paradox, že on k tomu není žádný důvod. Jo, my třeba věříme, že třeba možná to je tím, že uvěříme, že jsme hříšníci, anebo já nevím, co děláme špatně. Víš, jako, že bychom se jako měli nějak trestat nebo něco takového, ale ono to nedává smysl, on fakt není důvod, proč. No, nebo takový to víc obyčejný tam je, musím se zlepšit, něco určitě dělám blbě, jo, nemůžu přeci všechno dělat dobře. A ty začneš vyhledávat, co děláš blbě, no tak tu odpověď dostaneš a vlastně dobrovolně se v tom zaciklíš. To není, že by ti to někdo předtím dal, že takhle to je, ty dobrovolně si jdeš vlastně vyhledávat, co děláš všechno špatně. Já můžu říct jeden příklad ze života, mě takhle vychovával dlouhodobě táta, který skutečně měl taky dětství takový jako asi pravděpodobně hodně drsný a skutečně já jsem od něj slyšel pořád to samý dokola, on říkal, nikdy z tebe nic nebude, nikdy nic v životě nedokážeš, jsi úplně k ničemu. A on mi to opakoval tak často, až jsem tomu prostě jako uvěřil, protože jsem mu bral ta nějaká autorita, to je ten dospělej, který pozná samozřejmě jakoby ty věci, má ten rozet, má něco zažito, tak jsem mu to prostě uvěřil. A pak pro mě bylo neuvěřitelně těžký během života vlastně tomu přestat věřit, když jsem to měl takhle zakotvený v sobě, protože já jsem zapomněl během toho života, že to bylo jenom, že někdo něco říkal, který mě navíc vlastně vůbec neznal, jo? Vůbec nevěděl, co se uvnitř mě odehrává, na co já myslím, jaký jsou třeba důvody mýho chování a takhle. A byl to takhle krásně jednoduše vznikne prostě program, jakože tohle typu, že musím být pořád lepší, jo? A stejně ještě navíc je tam program nejenom, že musím být lepší, ale musím být lepší a stejně se mi to nikdy nepodaří, jo? A přesto se proto snažím a pak jsem úplně v depresích zbytečně. Tak další dotaz je tady od Jirky. Dobrý den, s manželkou a dětmi se skěhujeme 100 kilometrů od domova, od rodného domu. Udělali jsme k tomu kroky a čeká se, až to bude. Jenže čím déle to trvá, tím větší má manželka strach. Mám se držet plánu? Manželka, ať se drží strachu, ať se ho drží víc ještě. Je to málo, protože, ne, trošku to myslím i s vtipem, jo, ale my si to totiž dáváme hezky po lžičkách, ten strach. Někdy je dobrý si ho teda užít pořádně a on tě pak přestane bavit. Ono stejně dojdeš k tomu, že nemá smysl. Tím, že si ho dáváme takhle krátce nebo málo, tak to jakoby unesem, ale pak v tom můžeme být 10-20 let, protože ten kousek toho strachu vždycky unesem každý ten den. To jsou přesně ty zprávy na tom internetu a v televizi. Tam nám to taky dávkujou schválně takhle po kouskách. Jo, že vždycky kousek a to vědí, že uneseš, ale budeš v tom strachu, budeš v něm udržovaný, takže je to perfektní mechanismus na to, jak v tom udržet dlouho, protože kdyby ti to napálili najednou, tak si řekneš, no tak tohle už neunesu a vykašleš se jim na to, na ten strach, prostě už si to příště neuděláš. To znamená, jako ať si kdo chce, má jaký strach, když vím, že mám se někam stěhovat, tak se tam prostě nastěhuju. A je jedno, buď to vyjde nebo ne, a strachu toho můžu mít, nemusím, ten jako ničím nehýbe, nebo to je úplně bezpředmětný ten strach. Já jsem si všiml kolikrát u strachu, že on mě nechá zajít opravdu až na tu úplně nejkrajnější hranici, abych si možná uvědomil, že byl vlastně celou dobu úplně zbytečný. Jo, že strach je velice často vlastně jenom iluze. Jo, že jsem se opravdu v životě bál nejvíc věcí, které se třeba nikdy v životě nestaly. A byly jenom iluzorní. Ale kdybych je tam neměl, tak bych si neuvědomil, jaká svoboda je, když si dovolím je opustit vlastně. A že tam celou dobu byly, aby mě třeba ukázali, kam se můžu posunout, co mě vlastně tíží. Tak, tohle na dvě otázky, nebo na dvě zprávy. Ahojte kluci, prosím, jak přežít situaci? Bydlíme u tchýně, všichni normálně vycházíme, rozumíme si, ale mají tu i babičku a ta je na pěst. Doslova všem dělá jen zle, stavíme dům a stěhovat se nechce jinam. Čím víc ji ignorujeme, tím víc dělá na schvály všeho druhu. Děkuju moc, ani byste nevěřili, jak vás poslouchám.
poslouchá náš malej 4 měsíce. Pěkný den, Eva. Tak co, snad to nebude napis babičce, ne? No to ne. Řešení, ale, no, ale když je napis. Jako to by, to se asi nedá takhle odpovědět z fleku, to bych musel tam vidět a případně jakoby nějakým způsobem je potřeba se od toho trošku oprostit. Zároveň to chápu. Zase jsou různý možnosti, jo. Až nakonec to může dojít k tomu, že odstěhuješ babičku. Když řekneš, ale už toho mám dost, půjdeš tady bydlet někam jinam. Může být, ono opravdu záleží jakoby na té míře, protože mě třeba fungovalo dlouhodobě si uvědomit, to není můj nepřítel, to je velmistr, to je duchovní velmistr, jo, protože říkám, mě třeba během života čím dál tím méně věcí jako rozhazovalo, dejme tomu, jako vyvádělo z té rovnováhy a takhle. A pak když jsem potkal nějaký takovýhle typ energie v nějakém takovýhle člověku, tak říkám, tak a tohle je mistr, jo, protože ten mě dokáže právě vytočit, ten mě vyvede z toho nekonfortu, ten mi přesně ukáže vlastně jako na co to dosedá ty moje programy a tady to. Takže už jenom to, že jsem změnil úhel pohledu na toho člověka, že on tady není proto, aby mi škodil, ale je tady, aby mě něco naučil. Už to samo o sobě vlastně pro mě byl konstruktivní pohled vlastně na tu danou situaci a už to pomáhalo tu situaci měnit. Takže za mě třeba fungovalo tohle a pak uvidíte, kam by se to třeba posouvalo dál. Jako za zkoušku si myslím, že člověk nic nedá. Třeba, ale já zase na to mám takový úhel pohledu trošičku jinačí, že do nějaký doby ano, můžeš se tam něco naučit, co třeba ti není příjemný a do čeho nechceš chodit a jak to máš. Ale je to jenom do určitý doby. Pak může nastat taky doba, kdy už musí říct taky dost a nenechávat toho člověka, aby ti to dělal pořád, jo? Protože tam už jo, on nemusí znát tu hranici, on prostě takový je. Takže je i vlastně chvíle, kdy se s ním musíš rozloučit. Jo, že nemůže to být, nemůžeš si u každého říkat, že je to ten tvůj velmistr nebo tak. Do určitý míry to jde, ale pak už taky ne. Jo? Že tam přijde ten okamžik, kdy už si řekneš, už jakoby je to dokola furt, už to nemá ten význam. A už stačí, už se s tím člověkem třeba nebudu setkávat, nebo prostě chci pokračovat bez něj. To je přesně to, když už to vlastně jakoby vyčerpá tu energii, tebe to naučilo, co tě to naučit mělo, a pak už je na tobě, jak se rozhodneš. Pak už jako se učit něco furt dokola, co už znáš, je nesmyslný, že jo? To už jenom tak, vlastně člověk jako zatěžuje. A tam mi teda naskočil příklad jeden z praxe, kdy si pamatuju, že jsem měl klientku, která měla obrovitánský výčitky právě z toho, že uvažovali, že pošlou právě nějakou svoji prababičku nebo někoho takhle jakoby z rodiny do nějakého ústavu. Jo, což měla právě, že to je to nejhorší, co můžou udělat, že musí pečovat o toho člověka a takhle. A ten člověk byl opravdu v té situaci, že nejenom, že tu rodinu opravdu jako úplně jako likvidoval psychicky, jo, protože tam byly k tomu nějaký nemoce a tady to. A ona furt jako byla těžce v té roli té oběti a všichni za to mohli a tohle. Ale navíc tam bylo zajímavé, že ona evidentně vlastně trpěla taky tím, že byla vlastně jako v té situaci. Jo? Že to byla situace, která nepomáhala vůbec nikomu, protože ona tam pravděpodobně, co si dobře pamatuju, ztrácela vlastně tu důstojnost. Jo? Že najednou se o mě musí starat prostě ty mladý a tady to. A vlastně jí tam bylo ještě o to hůř, navíc se styděla, připadala si hloupě, ale přetahovala to vlastně jakoby v tu agresi. Jo, a tam v této situaci konkrétně, co si vybavou takhle zpětně, se všema okolnostma, to vycházelo vlastně jako nejlepší řešení. Jo, že zase někdo může vzít, musíš tady pečovat o svoje blízký, prostě dokud nezemřou, protože oni tě tady. Já tomu rozumím a jsem rád, když to v té rodině je takhle nastavený a funguje to, ale jsou i situace, kde to prostě nefunguje a ten osud s náma zamýšlí pravděpodobně něco jiného, protože nás prostě postavil do situaci, kde tohle konkrétně, co se jeví jako ideální prostě řešení, není. To je takový prostě příklad toho, že nikdy to nemusí být za každou cenu, s každým za dobře. Tak, další dotaz. Chytám se na program, co si o mě myslí druzí. Cítím v tom velkou nesvobodu, ráda bych se toho pustila, ale je to pro mě síla. Dáte mi prosím svůj náhled? Děkuje, probuzená Morava. Náhled, no to je pořád do kolečka to, že je jedno, co si o mě myslí druzí, jak si to myslí, je to jenom mysl, furt, nic víc. To jsem se taky třeba musel naučit, tady tohleto, jo, že protože mě zná hodně lidí, tak kdybych měl řešit, co si o mě druzí myslí a i dneska, že jo, to je jedno kdy, tak to není k žití, to nejde. Prostě je potřeba si uvědomit, že na tom vůbec nezáleží. A žít to tak, neřešit lidi, ať si myslí, co chtějí. Jo, protože oni mají svobodnou volbu, buď se jim třeba líbí, co říkáš, nebo jaký seš, anebo ne, tak ale ať si to vyřeší tím, že odejdou například. Jo, nevím, jak to tam má vlastně paní, jako v jaké situaci řeší, co si o ní myslí druzí, ale každopádně si myslím, že je to úplně jedno,
spíš je dobrý dělat to, co cítím já, jak v čem se cítím dobře, a to si začít užívat, že to takhle je, že to tak je za mě správně, zároveň chápat, že pro někoho to být nemusí, což je normální, jo, nemusím každému vyhovovat nebo tak. A spíš se zaměřit na to, jsem spokojený s tím, jak to teď mám, i když si někdo něco myslí. Jo, užít si sám sebe. Tady bych směřoval svoji pozornost. Já dám zase něco z praxe, Jirka to když tak případně posune, nebo nechá bejt, tak to je, no, taky není důležitý. Mně fungovalo, protože jsem s chydlem měl taky dlouho problém, tak já jsem dělal to, že jsem se vystavoval, aby to mělo jakoby opodstatnění, to, že co si o mě myslí druzí. Takže já jsem třeba záměrně šel ve špinavém oblečení, nebo bos třeba do krámu. Víš, takový jako drobnosti, kdy jsem pracoval s tím, že teď na mě opravdu, ale všichni čumějí, protože opravdu vypadám nějak jako jinak. A jakmile jsem se naučil, protože to mi vadilo první den, jo, nebo partnerce teda říkala, ty taky nemůžeš jít mezi lidi, víš, jako, ale jo, oni jako co, nic o nic vlastně jako nejde, tak trošku se styděla, ty byla trošku jako bokem, ale udělal jsem tohle pětkrát a už v tom samém oblečení to nebyl vůbec žádný problém. Prostě jsem si na to zvyk, jo, já jsem vlastně vyvolal cíleně tu situaci, kdy opravdu se za mnou asi otáčeli, protože jsem vypadal divně. Myslím, že to období s těma rouškama bylo taky docela dobrý trénink, jo. Když jsi neměl na hubě a byl jsi někde v krámě, kde ji měli všichni, tak jsi připadal tak, jako, že na tebe vlastně jako všichni koukají. A když jsi to udělal po pátý, po šestý, tak mi najednou tohle bylo úplně jedno, kde to bylo jakoby opodstatněné, že by ty lidi se na mě třeba mohli dívat. A úplně zmizelo to, kde to opodstatněné nebylo. Já jsem tomu vlastně dal nějakou jako formu, teď to chápu, teď na mě koukejte a jako co? No vlastně nic se nezměnilo, že jo? No, nebo si o mě něco myslete. A nebo by taky fungovalo uvědomit si, jak často já myslím na ty lidi, který jako potkám. Tak víte, úplně všední. Pamatuješ si někoho třeba před 4 týdny, co si potkal někde venku na ulici náhodně? No vůbec netušíš, že jo? Protože každý má dost starostí, řekněme, se svým vlastním životem. Takže taková ta představa toho, že všichni na mě furt myslejí, nebo si o mě povídají, nebo tohle, je taky často úplně mimo. Jo? Dost lidí má dost starostí se svým vlastním životem a my jsme mu úplně ukradený, tak proč by o nás měli jako lidi přemýšlet nebo takhle. Myslím, že částečně to je i spojený s tím, že máme nízký sebevědomí a to sebevědomí si často nízký kompenzujeme tím, vlastně, že jsme něčím výjimečný. Jo, a potom to může vyvolávat ten pocit, že si o mě všichni hovořejí. Proč? No, protože jsem asi něčím výjimečný, když se o mě každý někdy baví, nebo na mě pořád myslí, nebo něco takového. Jo, ve skutečnosti to je vlastně blbost. Je to něco, čím můžu kompenzovat třeba to nedostatečné sebevědomí. A tahle praxe u mě fungovala docela dobře. Zkoušel jsi něco takového, nebo to máš ještě jinak? Ale já jsem si to spíš prožíval, řekněme, v myšlenkách u sebe sám, ale ten pocit tam byl taky pak nakonec, že je to jedno a že je to hezký, že je to jedno. Já jsem měl takový trénink spíš v dětství, jakože jsem to slyšel třeba od rodiny nebo takhle, že takhle nemůžeš, co si budou lidi myslet, a já vždycky říkám, ať si myslej, co chtějí. A mě to nevadí, že já už jsem ten trénink měl vlastně, jako docela dlouhou době, takže to moc dobře znám. A A jdu s díky tím. tomu vlastně mě to pomohlo a vím, že je to jakoby jedno. Vlastně tím, že mě lidi pak začali znát, tak už jsem věděl, že takhle ne, že je jedno, co si budou myslet. Ono to vlastně jako zdrabí rebelství, tam je důležitý rozlišit mezi tím, jestli já to opravdu dělám v úvozovkách třeba z pozice toho ega, nebo z nějaký jako frajeřiny, že chci být za každou cenu jako odlišnej nebo takhle. V tom dětském věku ještě proč ne? Tam si myslím, že to je jako přirozený, že se chceš nějak vlastně jako by odlišovat. Možná je to první reakce na to, když tě někdo chce fok jako nahnat do nějakého stáda. Proto se říká ta černá ovce, že jako víš, že z podstaty nejseš prostě jako stejný nějaký jako výrobek, jako že nezapadáš právě do nějakého kolektivu, tak takhle jako rebeluješ, pak na to zapomenem a rebelujem jako vnitřně, tak mně přijde zdraví jenom rozlišit, jestli to je rebelie, to, že já si vlastně jako natolik vážím svojí výjimečnosti, že si nenechám nabulíkovat prostě kraviny, i kdyby to říkal poslední na planetě, i kdybych byl takhle, i kdybych byl já ten poslední, který ještě něčemu prostě nevěří, pokud já to tak nebudu mít, tak to prostě dělat nebudu. Jo, když se prostě od zejtra řekne, hele, a je zdravý skákat jenom po levý noze a po spátku, protože vám to prostě, já nevím, zastaví proces stárnutí a začnou to všichni dělat a vědecky se to potvrdí a všichni to udělají a já se v tom budu cítit nekomfortně, tak budu prostě jediný, kdo furt bude chodit po obou a dopředu. Prostě protože to tak prostě mám, no. Tak, další dotaz. Jak vnímáte vytvořit si napojení na éter a otvírání všech vláken DNA? Prosím tě, Jirko, máš otevřený všechny vlákna DNA? To nevím. To vůbec neřeším. Tohle přesně, jako jak vnímám tohle, nevnímám. Tohle to mě jakoby nezajímá, to vím, že není pro mě. Tady tohleto. Ale kdo si chce hrát tady s tím,
Prosím. Jo, já proti tomu mlkým sebe. Hele, já říkám, když je to koníček vlastně, jo, cokoliv, a člověk to tak jako baví, vlastně si s tím hraje, jako, jo, objevuje nějaké věci, proč ne? Blbý je, když se z toho stane něco jako posedlost. Jo, jakože... No. A fakt to, první, je, co mě naspíš... to je tady jako pravděpodobný potom, protože ono tě to dostane do toho přesně, do ty otázky, do kterou si položil ty. Kolik vláken máš otevřených a jak to poznáš? Teď si ti tam začnou hrnout nějaký vizualizace, kolik jich teda máš otevřených, kolik ne. Může to být i lež, jo? Nemusí to být vůbec pravda. Ztratí se v tom. Opravdu, za mě to první... není úplně ono. Hned první, co mě naskočilo, když jsem to přečet, tak mě fakt naskočilo, že to je dobrý kšeft. Přesvědčit někoho prostě, že má něco zavřeného a pak mu nabídnout, jak to otevřít. Jako. To je docela dobrý. Jako. Já jako na co se zaměřuju, já tak je zase ta svoboda. A tohleto, kdyby mě někdo řekl, že mám tohle dělat, tak už vím, že jsem nesvobodě. Já si to vždycky srovnám tady s tím. Cítil bych se dobře, kdybych to dělal, anebo se můžu cítit dobře rovnou s tím, že nepotřebuju takové věci a nikdy je potřebovat nebudu. Tak když si navnímám tohle, tak se mě okamžitě uleví, že nikdy nebudu potřebovat, že je to skvělý. Jo, takže vím, že bych šel sem. Protože taky si za chvíli někdo může přesně vymyslet, že potřebujeme třetí ruku, jo? Že jsme ji dřív měli a už ji nemáme, tak je potřeba ji aktivovat. Že? A úplně co s tím, když ji většina lidí jako nemá. Tak další dotaz, to se teda chytlo těch zubů. Co tedy třetí zuby? Máma mě s kým pořád otravuje. Řekni, že žádný nebudou, je to. Máš klapáky. A si každý koupí třetí. No já si pamatuju, že jsme se tam o tom bavili, že tam bylo nějaké nastavení. Ty si myslím zmiňoval, jestli si dobře pamatuju, něco v tom smyslu, že to zadání vlastně už je špatně, že by měli dorůstat, ale že tam, pamatuji si to? Asi ne. Pamatuju si to. Jo? Jo, pamatuju. Já jsem tam vlastně říkal, že to nastavení je v tom mít druhý zuby. A co tady je za program? Že, nebo třetí teda, pardon. Třetí. A co tady je za program? Že to není možný. Že třetí nebudou. Takže proč lámat ten program třetí zuby, který se jmenuje takhle, když já tam můžu mít, že zuby rostou pořád. To je mnohem jednodušší, tam tě to jakoby pustí. Ale když tam dáš třetí zuby, tak bojuješ s tím programem, který tady už někdo zakázal. Jo? Tam někdo jasně řekl, že třetí nebudou. Že jako yeah. To je něco výjimečného a takhle. A jak je něco výjimečného, tak se to stává jenom výjimečně. To znamená, ty snižuješ tu šanci, že by vůbec něco takového mohlo být. Jo, to bylo téma, ve kterém jsme se tam bavili v tom Chorvatsku, jako brát zázrak jako běžnou věc a ne jako něco, protože normálně, když se řekne zázrak, tak je to něco, co se skoro neděje. No, proto je to ten zázrak, proto je to tak výjimečný. Ale nemělo by to tak být. Mělo by to být tak, že zázraky jsou běžný, ať je to cokoliv. Jo, to sami s těma zubama. Když tam budou mít, že rostou pořád, tak mně to přijde jako logický, takový pěkný. Jde na to naskočit hned, protože tělo vlastně pořád se obnovuje a tam mě to pouští. Ale do třetích zubů ani náhodou, protože prostě to je těžký, to nejde a to musí jít nějak výjimečně a to už je ta chyba. No a pak jsme se vlastně bavili o tom, že to je v podstatě jako nepřirozený, že jo? Že vlastně to tělo se neustále obnovuje takhle a tohle jediný vlastně spíš podlíhá nějaký takzvaný jako výjimce, že vlastně se nechová, jako se chová zbytek toho těla. Takže ty zuby to vlastně jako nedělají. Jinak to tělo dělá komplexně, co se týká kostí, vlastně všeho, jenom ty zuby jako ne. Takže on je vlastně daleko větší zázrak spíš ty třetí zuby jako nemít, než je vlastně mít, protože to je asi normální pro to tělo. Že? I jsme si to pamatuju, že jsme si to přirovnávali i na té ještěrce, že jsou zvířata, kterým to dorůstá. A kolik z nás si pamatuju, tak si tam vybavovalo, že jako děti věřili prostě, když se někdo usekne prst, že mu doroste. Že nám to přišlo úplně normální, že? Než nám řekli, že bohužel, jako. Někomu jo, ale tady to ne. Tak Zlatka se ptá, to v době, jak je málo lidí vlastně ví, že ty si i dřív se věnoval právě třeba čištění nějakých prostorů a podobně. Zlatka se ptá, poradíte co s energií oběšeného? Je to jako temný mrak, který prostupuje naší rodinou. Míra Zelenka duši odvedl, ale energie temna zůstává. Tyhle ty energie, které tady máme jako po někom, ve skutečnosti jsou vytvořený stejně jako náboženství. Oni tady doopravdy nejsou, ale tím, že jsme chtěli něco odvádět, bylo to kdysi před staletími, tisíciletími, to bylo něco hrozně tajemného a my jsme si nedokázali vysvětlit, jak to, že to tělo tady zůstane a teď, co se stane s tím vědomím vlastně, tak z toho vznikla ta duše, řekněme, nějak asi. No ale kdybychom to bývali neřešili a brali to, že nic tady nezůstane, tak se nemusí nic odvádět.
Ale protože my chceme hrát tu hru na to, že je potřeba něco odvádět a že tady zůstala nějaká temná energie, tak ji můžeme i vnímat. Takže já bych se přestal na to orientovat úplně. Dřív, když jsem čistil ty domy, nebo vnímal ty energie, tak se přesně jsem začal takhle na tom začátku. Jo, kde je něco špatně a kde dobře. A tak jsem vnímal pomalu pak už v každém koutě něco negativního. Pak jsem si říkal, ale to je nějaký divný. Jo, ty to vnímáš už pak jakoby víc. Říkám, to je zvláštní, tak to být nemá. Jako, protože co jsem chtěl vlastně vidět, to jsem viděl. Jo. Pak mě to došlo, že to je kvůli tomu. Že to je nesmysl to takhle dělat. No tak pak už jsem dělal jenom to, že vlastně jsem to božský vědomí, který má všechno v pořádku. Nebudu nic čistit, už nehnu prstem, jako by, co se týče tady toho. Jenom se tam projdu a všechno už je hotový, aniž bych musel něco nastavovat, řešit, čistit, dělat. No taky to pak tak bylo a je. Jo, a je to v pohodě a nemusíš si vůbec hrát tady s tím. Ale jak říkám, lidi to mají ještě rádi, že něco objevujou, tam můžeš mít ten pocit, že prostě děláš teď něco takového a že to je. A ono se to pak opravdu jeví, že to existuje. Jo? To neříkám, že ne. Jenom prostě to není nutné. No. Takže já bych v tom baráku třeba, nebo o co se jedná, žil s tím, že je to moje vlastně realita tam a že já tam mám čisto, ale nehodlám ji čistit, protože jak bych ji začal čistit, tak vlastně uznávám, že tam je něco špatně. Takže bych musel hrát tu hru sám se sebou na to, že je tam něco blbě a pak, že to čistím. Já bych si tu hru vlastně vybral tady už na tom začátku. Souhlasím, já jsem si vybavil podobný příklad, jo, že ten mechanismus je vlastně stejný, když jsem si vybavil paní, která byla u mě a měla strach, jo, že bude posedlá nějakým temným šamanem. A chvíli jsme se bavili a ona opravdu nedokázala už mluvit o něčem jiném. Já říkám, to je zvláštní, ty máš strach, že se něco stane a vůbec jsi nevšimla, že už se to dávno stalo. Jo, kolik pozornosti denně věnuješ nějakému tady temnému šamanovi z džungle, který na tebe útočí a takhle. No, nic jiného už neřeším, to už je tak hrozný, říkám, no, to je přesně ono, nic už jiného neřešíš. Jo, ty tomu dáváš takovou energii a takovýhle, že to v podstatě, i kdyby to tam předtím nebylo, tak jsi to stejně už dávno vytvořila, jo, nějakou obavou nebo něčím takovým. Takže čím více tomu jakoby věnuješ, tím víc to posiluješ a ty vlastně svoji tvůrčí energii vytváříš nevědomně proti sobě. Tím, že posiluješ to, že po tobě někdo jde. Jo, říkám, hele, ty vždycky jako tvůrce své vlastní reality dáš a poskytováváš tu energii nějakému temnému šamanovi vlastně jako ty. On bez tebe žádnou sílu nemá. Tu borbučuješ ty, akorát si to lidi málo uvědomují. Takže už jenom tady z principu, už to řešil Míra Zelenka, už se odvádělo, ale je to tam pořád. Jako, jo, už to evidentně zabírá jako značný pole pozornosti, nejenom asi u vás, u Zlatky, ale i jako u více lidí, možná třeba v té rodině, a už to prostě živíte, už to jedete a pak je fakt těžký jako něco takového dělat. Dokonce můžu říct, kdybych to hodně zjednodušil a zkrátil. Tady jsem čistil prostory, tak jsem je sice čistil fyzicky, jakoby, aby člověk opravdu jako měl ten pocit toho vyčištěného prostoru, ale mezi tím jsme dělali to nejpodstatnější. A takže jsem komunikoval s těma lidma a přesně tohle jsem je jakoby učil. Aby si uvědomili, že není důležitý, kde jsou, ale kdo jsou v tom prostoru. A když budou v té harmonii oni s tím, že tyhle věci prostě nezajímají, že nic takového nepotřebují, tak se to skutečně stane. To je to nejdůležitější, že vytvoříte ten prostor v podstatě. Ne ten prostor, že ovlivňuje zpětně vás. Tam vidíte, jak máte nastavenou svoji vlastní moc. Jako, jo, jak moc ještě si vlastně jako nevěříte nebo si neuvědomujete, jaká je vaše vlastně jako síla vnitřní. Pokud se tam pořád tam visí nějaký týpek na laně, vole, nějaký mrak, ty vole, jo, nejde to, tak si mraku nevšímám, vole, jak si vyvané. Vyvětrám pořádně třeba. Tak a nebo když už si někoho pozvu, tak si pozvat někoho, komu se rozhodnu věřit. Ať má schopnosti, jaký má nebo nemá, tak si říct ano, on to vyčistí, tečka a už nikdy se tím nebudu zabývat. Přesně. Když už. Bylo to hotový. Je to tak. Proč jsou kolem věci, které nechceme? Proč se dějí věci, které nechceme? A přece se dějí a neplánuji si je, nechci je. Proč se děje kolem mě? Věřím v ně, to, že nechci, je úplně jedno. Věřím, že můžou existovat. Tak se dějí. To mě napadl takový for, to teda berte to jako s nadhledem opravdu, ale myslím, že se to říkalo, to, že nevěříš v ďábla, ještě neznamená, že ďábel nevěří v tebe. Tak tady to je myslím spíš jako vtip, ale rozumím tomu, když člověk vlastně zase. Je to hodně o té pozornosti, jo, když budu věnovat pozornost těm špatným věcem. Já to třeba řeknu v příkladu. Jo. Já jsem měl během života období, kdy jsem asi takových 95-98% věcí, co jsem v životě dělal, jsem dělal, protože jsem věřil, že je dělat musím, ale nechtěl jsem je dělat.
ať už to byla práce, ať už to bylo někam jezdit, furt někoho někam vozit, nebo na nějaký návštěvy rodinný, nebo tyhle věci jako příbuzný, jako od partnerky a podobně. Opravdu jako 95% věcí prostě jsem neměl, měl jsem pro sebe možná těch 5% takového toho, když jsem dělal to, co mě jakoby baví. Pak jsem řekl, že první začnu s tím, že dám pryč to slovo musím. Já přece nemusím dělat vůbec nic, jako když se rozhodnu, tak prostě zůstanu sjet na zadku a klidně umřu hlady, žízní, ale nemusím dělat nic. Jo, nikdo nemá nějaký páky mě do toho vlastně jako donutit. To je jenom v té hlavě, že to musím udělat. Jo, a já to tím schvaluju, že to dělat budu, tím, že věřím, že to musím dělat. Takže já jsem dal pryč, to musím a říkal jsem si, buď chci nebo nechci. Najednou jsem zjistil, že teda 98 nebo 95% věcí, které dělám, vlastně nechci dělat a přesto je dělám. To byl první krok, to musím uvědomit, aspoň co všechno dělám a vlastně to dělat nechci. A najednou jsem začal úplně, se začaly otvírat ty možnosti toho, když to teda dělat nechci, tak abych to dělat nemusel, tak co můžu dělat místo toho, nebo jakým jiným způsobem to dělat. A dneska to mám vlastně obráceně. Dneska zůstává 5% v úvozovkách, to je takový to, když mi přijde něco, že si mám vyzvednout někde na poště nějaký dopis od někoho, nebo to je jako těch 5%, kdy a i to na tom pracuji, jako, že tam jdu s radostí, počkám tam, potkám tam třeba nějakého zajímavého člověka, nebo něco takového, vystojím si frontu, nebo tam fronta nebude žádná. Jo, opravdu se mi to jako otočilo úplně a dneska dělám minimálně ty věci, které dělat prostě nechci, protože už jsem si jasně definoval, co chci a co nechci dělat. Nebo potom se mi otevřely jakoby ty možnosti. Tak, ale ona se ptá, jak se zbavit očekávání. Já myslel očkování, ale je to očekávání. To jsme taky řešili s tou trpělivostí. Chci být trpělivý, ale hned. Tak jak se zbavit očekávání? No to nijak. Co takhle neočekávat, že se ho zbavím? To. A co když je třeba očekávání úplně v pořádku, že jo? Jo, nechybilo by mi to náhodou někdy. Já bych si představil i třeba pozitivní konotaci k očekávání. Jo, když by mi vadilo a chci se ho zbavit, nezbavil bych se většinou něčeho, co mi může třeba dobře sloužit, akorát to blbě používám. Víš, jako nějakého nástroje, třeba v kuchyni, já nevím, mám problém s vařečkou. Přestanu používat vařečku a budu míchat už jenom naběračkou prostě. A nebyla ona vařečka na něco lepší? Jenom protože jsem vařečku nepoužívala tím, že s tím míchám věci, ale mlátím se s ní přes hlavu, jestli by nestačilo ji používat jinak. Ono jde o to, že očekávání nemusí být přesně, jak říkáš, špatný, ale tak třeba vím, že já nevím, chci nový auto, no tak ho budu mít a očekávám ho, ale očekávám ho v klidu. Ono spíš jde o to, jak to očekává. Vím, že ho budu mít, no tak se tím netrápím, ale tady to je asi případ, jako že to očekávám. A proč to ještě není? A kdy to bude? A co mám ještě udělat? No takhle bych to neočekával. Prostě bude nový auto někdy. Tak bude. Spíš jde o tohle. Co si myslí pan Redvinga o učení Rudolfa Steinera? Hlavně o funkci éterického a astrálního těla. Zase nic. Mám všechno, co potřebuju. Je mi to úplně jedno. Já co se týká osobnosti... potřebovat něco vnímat u sebe, jako by éterické tělo nebo něco, tak se to třeba dozvím, ale pokud ne, to klidně nevím. Tam, co je moje zkušenost, já jsem od pana Steinera nikdy nic nečet, často jsem o něm slýchával, takže věřím, že to byl člověk se spoustou zkušeností a takhle, ale moje osobní zkušenost s člověkem, který byl, můžeme říct, opravdu posedlej tím učením pana Steinera, byla opravdu jako negativní v tom slova smyslu, že to byl člověk, který odmítal se otevřít čemukoliv, co nesouznělo s tím učením. Jo. Takže bacha na to, tak jak to individuálně člověk dokáže jakoby uzmout nebo pojmout to učení, tam to vypadalo, že opravdu to bylo až jako fanatický, jo. Ať se to třeba nabízí, jako že by to bylo svobodný, tak ta paní opravdu v tomhle byla fakt jako zaciklená a jakmile to nebylo, že on by to potvrzoval, tak to jako kategoricky odmítala, to už opravdu bylo jako fanatismus, takže bacha na to, jako furt to byl člověk, který jako, jo, respektuju samozřejmě, jako tady nebudu devalovat nějaký takovýhle osobnosti, to v žádném případě, ale pořád je to jako jeho zkušenost, jo. To neznamená, že já nemůžu být prostě jinou, jako. Že pořád se vracíme k té svobodě, že každý tady má víc za sebe, jestli máš poznat funkce nějakého jiného svého těla, poznáš je. Tak ty si to sám řekneš, jak to je. A když ne, neřešil bych učení nikoho. Teď nechci, jak říkáš, někoho jako dávat níž nebo vejš, nezáleží na tom, ale je to jedno. Ať tady kdo chce říkat, co chce, tak to musí být podle toho, jak to cítím zrovna já a kolikrát se v tom životě nemusím setkat vůbec s tím, že mám nějaká jiná těla a tak dále. A stejně si ten život můžu užít kvalitně, je to jedno.
Marie ti tady děkuje. Děkuji Mirkovi za boží otisky v tichu, které jsem absolvovala dvakrát a tím pádem se začaly dít změny. Či už pozitivní, ale i méně příjemné. Ale berem to jako proces a důvěřuji ve svoje božstvo. Ideál. Tak děkuju. Tak. Já nevím, tohle ještě jsem nestihl přečíst. Děkuji, Jardo, naučila mě se bránit. Jo, to byla odpověď na tu paní, jestli si dobře vybavuju tady na začátku, na tu babičku na pěst. Mm-hmm. Myslím, že to tak bylo. Rádo se děje. Tak, jdeme dál. Jak se zbavit zátěže z minulého života? Když mě to stále dohání a odpuštění situaci pomáhá velmi málo. To už taky hodně podobná otázka, která tady jednou padla dneska. Co ty a minulý životy? Je to důležitý? No, protože tam už řekněme, že asi si paní prošla tím odpuštěním a pomáhá to málo. Ona čekala, že konečně už se zbaví těch nepříjemných pocitů, když tam bude odpouštět. A ono se to neděje. No, protože to není to správný. Odpuštění je fajn, to je proto, abys věděl, že jsi to jako udělal upřímně, ale neznamená to, že ten tlak zmizí. Ten tlak zmizí až tehdy, až začnu žít tam, kde jsem teď a přestanu si to definitivně všímat a vlastně udělám zatím pustou čáru a nebudu se tomu dál věnovat, ty zátěži. Protože já jsem někde přijal zátěž, někdo mě to buď poradil, že to mám zátěž nebo takhle a já jsem mu uvěřil v tu chvíli, že ji mám. Tak jak na to může pomoct odpuštění, když já vlastně věřím víc tomu, že mám nějakou zátěž. To je to, co tam zůstává jako pravidlo číslo jedna. Mám zátěž, tečka. Takže já bych se musel rozhodnout k tomu, nemám zátěž a bez podmínek. To znamená, z ničeho nic nemám zátěž. Už to neplatí, protože si to můžu takhle vybrat. Pak teprve by se paní ulevilo. Tak teď nejsi slyšet. Tak, dobrý. Tohle je zase na dvě zprávy. Ahoj, často se mi stává, že se snažím, aby se něco povedlo a pak se to nepovede. To mě frustruje, prostě klasika. Je podle vás výhodnější za prvý snažit se dál a přijímat rány osudu jako nutnou lekci pokory, nebo za druhé přestat se snažit úplně? Díky za názor Karel a Lenka. Mám pocit, že Karel a Lenka asi zapnuli trošku později, protože to je téměř totožná otázka, co už tady byla, ale respektuju to, že ne každý to skihl prostě od začátku. Takže si bys to třeba zopakoval, protože tohle asi pravděpodobně stejně bude nejčastější dotaz, nebo jeden z nejčastějších, který právě na tebe směřuje, tak si to dáme dneska dvakrát. Tak jestli někdo chce, tak může se snažit to přijímat a ty rány osudu a tak dále. To si můžeš zkusit. Jako když to bereš už s nadhledem jako hru, tak je dobrý si to vyzkoušet s tím, že už tě to vlastně nezraňuje, protože to je hra. Takže jestli někdo chce, fajn. A ta druhá možnost přestat se snažit úplně. Co je přestat se snažit úplně? Protože já bych se třeba přikláněl víc k tomu, ale co tam máš pod tím pojmem úplně? Někdo tam má, jak já se přestanu snažit a jde do roli oběti. Já už tady nic nemůžu a já se nemůžu ani snažit a už to nejde. No a to tě a úplně srazíš. A nebo to je, přestávám se snažit proto, že si dávám prostor a je to výborná věc a vlastně díky tomu mě vystanou do života věci, které bych nevymyslel, nemusím je vymýšlet a bude se mi dařit. Já si pamatuju, když jsem byl v takovéhle situaci, konkrétně s Verčou, s mojí partnerkou nynější, tak vlastně jsem byl, akorát jsem tam měl jiný témata, jo, ale bylo to prostě vlastně pointa byla, potřebuju se správně rozhodnout, je špatně, že jsem nerozhodnutý. Tak nebo tak, jo. Furt jsem měl pocit, že prostě jeden nebo druhý směr. Jeden den mi ukazovalo, že je fantastický, že s takovou úžasnou ženou žiju, že je prostě jakoby anděl z nebes. Druhý den, jak s ní můžu být, jenom mě brzdí prostě a furt prostě jako znevažuje to, co říkám, nebo to, co žiju, vůbec to nevěří a podobně. A furt jsem měl pocit, že si musím jako rozhodnout jednu nebo druhou stranu. A pak říkám, a co když ta nerozhodnost sama o sobě je vlastně úplně v pořádku? Co když se nemusím prostě jako nutně dostat do jedné nebo do druhé polohy. A jakmile jsem si dovolil být vlastně nerozhodnej, tak zmizel ten tlak na to se rozhodnout. A můžu říct, že i zmizel takový ten jakoby extrém, který tam byl. Najednou prostě máme světlejší, máme horší chvilky v úvozovkách, ale dokonce bych řekl, že se to i natáhlo na to, že ty hroznější chvilky si tím v podstatě eliminovaly. Že já jsem vlastně možná vytvářel někde nějaký rozpor, který ani vůbec nevím, kde se tam ve skutečnosti vzal, jo, že přesně jako v této otázce, že nejvíc jsem si v této situaci škodil tím, že zase musím, jo, musím nebo nesmím. Jo.
se nějak jako rozhodnout, jako co je vlastně správný nebo není. Co když to může běžet obojí vlastně současně a já s tím jenom můžu prostě spontánně plynout. Jo? Tak chvíli je to takhle, chvilku je to takhle. A třeba takhle to je v pořádku, možná takový je i ten život. Jednou jsme nahoře, jednou dole, jo? V úvozovkách. A že my, že potřebujeme nutně udržet jenom v nějaký jedný poloze tý takzvaně správný, to už u nás může vytvářet nějaký jakoby odpor vůči životu jako takovýmu. Tak, Renča. Když nám brání ego a mysl, brání svobodě a tvoření, co je původně účel naší mysli? Na co nám má sloužit? Na zkušenost? To je docela zajímavá představa, jako na co ve skutečnosti slouží mysl, když bychom odebrali ty parazity a tyhle věci, víš, nějaký kvíty jako programy a tohle. Čemu myslíš, že je jakoby prvotně mysl stvořená? Tak na to, aby tě udržela, řekněme, na zemi, tady máš tu realitu zem, kde ta mysl prostě tady je, to je součástí toho. No a za druhý třeba na to, aby jsi prostě věděl, co máš nakoupit, když jdeš nakupovat. Ale mysl je na to, aby se používala třeba takhle, ale ne, aby ti kecala do života, jak já říkám, no, aby ti říkala, tohle máš udělat a teď se s ním rozhodnout jinak a teď takhle. Na to už si myslím, že úplně není. Tam by měla sloužit vlastně ta intuice z toho tvýho bytí, ten jiný pocit. Já si myslím, že my jsme se všeobecně naučili ji vlastně nadužívat. Ona je přetížená a je samotnou vlastně jako, bych řekl, že ji i obtěžuje být takhle jako neustále vlastně jako v rytmu. Já jsem se naučil mysl tolik vlastně jako nepoužívat, nebo ji možná používat tím správným způsobem. A musím říct, že i ty mysli samotný se jako ulevilo, když nebyla vlastně takhle přetěžovaná, že jako my už v té škole mysli, vymysli to, přemýšlej, jo, furt prostě, a najednou ona jede třeba většinu života na 150%. Jo, těch 50% tam je úplně zbytečných, jenom to přidělává nějaký jakoby starosti a sami jsme tím strašně vlastně jakoby unavený, protože to taky musí brát asi někde nějakou energii, to myšlení jako takový, ne? Taky to je nějaký proces. Jako když člověk chodí, běhá, tak myslí, tak taky to nějakým způsobem tu energii odčerpává. Pak jsme se to úplně vycuclí, jako když furt myslíme, až z toho nespíme. Ale zajímavý dotaz takový jako na to původní nastavení. Co si prosím myslíte o astrálním cestování? Děkuje Emma. Mě napadlo hned první, že astrální cestování je fajn, ale to fyzicky mě baví mnohem víc. Když jsem třeba o tom Chorvatsku, tak to nezažiješ v tom astrálním. Používal jsi to, cestoval jsi někdy astrálně, nebo cvičil jsi v tom nějak? Nebo? Ne. Já jsem prošel jakoby zkušenostma toho, že jsem se to učil, pak se mi to spustilo spontánně a pak jsem na to taky, jako mě to přišlo jako Luna Park. Jo? Jako zajdete si do zábavního parku, prožijete tam spoustu jako zajímavých věcí a pak jsem z toho zase odešel a nechal jsem si to jako zkušenost. Nic směrodatného, co by závratně změnilo můj život, krom té zkušenosti, jsem si o tam tak vlastně jako neodnes. Ať tam těch pouťových atrakcí, jako které by měly spasit můj život, bylo velké množství, tak si myslím, že jsem na to jako neset a myslím, že to je dobře, že bych se v tom doslova motal ještě dneska. Jo, tam já to mám přesně, jak říkáš, já už to mám dopředu, že to ani nechci, to ke mně ani nechodí, že prostě z nějakého důvodu jsem tady tak, jak jsem a tohle to nepotřebuju. Mm-hmm. Ahoj Jirko a Jardo, chtěla jsem se zeptat, jak vnímáte védy a jak ty informace na vás působí. Přijdou vám pravdivé? Děkuji a přeji hezký den, Pavla. Znáš védy? Tam je těžko říct, já neznám. Já to mám podobně jako s tím Luna Parkem. Pro mě bylo zajímavé o védách si něco zjistit. Byl jsem příjemně překvapen, že oproti třeba nějakému klasickému křesťanství nebo takhle si myslím, že to má trošku hlubší kořeny a není to tolik zabarvený tou symbolikou, že to je s nás jakoby uchopitelný. Na druhou stranu zase, jo, pokud se stanu nějakým ortodoxním védistou nebo takhle, tak si myslím, že mě to sice může někam posunout, ale pak velice brzo narazím na nějaký limit prostě jako. Jo, nějaký strop, kde pokud to nepojedeš podle véd, nebo podle tamtoho, nebo podle tohohle gura, nebo podle tamtoho, tak se nikam dál jako by neposuneš a jsi v podstatě jako v pasti. Takže jako zajímavá berlička na nějaký cestě, ale že bych zůstal celoživotním něčím, čímkoliv, ať už védistou, křesťanem, muslimem, buddhistou, mě jako nikdy neseděla, že bych byl takhle spoutaný nějakým jako jedním směrem. Já bych spíš odpověděl lidem tak, který se furt snaží něco někde najít, ať ta něco působí a nepůsobí, aby si zkusili, jaký to je, když nebudou mít tyhle berličky. Když budou mít jenom sebe. A žádný učení, nikoho, nic, žádný texty, ani žádnýho guru, nikoho. To je věc, která mě trošku jako, já použiju ten termín vlastně jako vadila, jo. A to je na tom třeba, když si vezmu toho Bruno Gröninga, že jo. Teď se taky hodně jakoby začal rozšiřovat a teď jsou spolky zase.
A mě takovýhle každý učení dává smysl, pokud mám možnost se učit od toho konkrétního člověka. Ale když už tady dávno není, pak to někdo jako vezme, ty to začne jako vydávat za svý, jo, nebo už to nějak jako interpretuje, jo, ale ten člověk nemůže být přece stejný jako bejval. Už je přes filtr, jakoby. Přesně. Ten člověk, který to předává dál jako za někoho, tak už je filtr a už se nedostaneš k té energii, která tady byla původně, než ten člověk už tady není. To, že by největší smysl. To bys musel obejít toho člověka, který ti to říká, to znamená, pak nemá smysl ho poslouchat a navnímat se jakoby na ten původní zdroj. Ale zase je to taky filtr, proč by ses navnímával na původní zdroj, když máš svůj. Přesně. No, proč si neudělám to, že a jak to vnímám já jako to bytí, když teda bude pryč ta mysl na nějakou chvíli, jak bych se cítil, kdybych byl kompletní teďka. Sám se sebou. A mám to okamžitě hned a nemusím to hledat u nikoho. Je to tak, no. A my si myslíme ale, že tohle by byla pícha, ne? Že bychom jako sebe dávali do pozice nějakého jako božství, že jsme jako stejně tak úžasný, jako byl třeba Ježíš Kristus, nebo něco takového. Nepřipadá ti to, že by to bylo pyšný, jako? Nebo proč si tohle spousta lidí myslí? Mně to připadá jako něco základního úplně. Jo, co, k čemu je potřeba prostě dojít v klidu. Ty to neděláš kvůli tomu, abys byl pyšný, ale ty to děláš proto, aby se konečně poznal, jak to máš. To záleží na tobě, jak si to nastavíš. Pokud to budeš brát, že já jsem ten borec největší tady ze všechno, tak to ano, ale to poznáš, že to děláš z toho ega. Jo? To hned víš, že to je tady z toho. A nebo pokud to je, hele, já to vlastně zvládnu sám, jakoby mám k dispozici celý ten svůj rozsah, vždycky jsem měl. A je to z důvodu ne té píchy, ale z toho důvodu, že mě to prostě zajímá, že k sobě patřím, sám k sobě. Zatím to ještě takhle vyděleně, pak už to neřešíš, hry tohle. No tak proč ne? Tak, Hanka. Ahoj, kluci, poradíte mi, co s lítostí, když vidím někoho plakat, tak mě to rozpláče taky. Uvědomuji si to a už mi to vadí. Rád vás poslouchám a zdravím z Krušných hor. Pláče očistnej, ne? Pláče v pohodě? Za mě teda. Za mě taky. Mně to přijde u muže, nebo já jsem to takhle měl a mám to ještě dotečka, jo? Že tohle ještě úplně nemám v úvozovkách jako zpracovaný, ale zase to není něco, co si myslím, že by mě natolik narušovalo život, jako že bych byl nějak jako tím postihnutý. A to je, že pořád prostě, když jako se dojmu nebo takhle, tak jako cítím, jak fyzicky to tělo mi jako říká, jako zadrž slzy, jo? Nejsiš žádná měkota, jo? Nebo něco takového. Ale učím se to sám třeba v samotě a já jsem si říkal, asi tam mám prostě nadluh, no? Asi to, co mi říkali v dětství, nesmíš plakat, tak to tam zůstalo nahromaděný a teď, když si to ve stáří nebo pozdějším věku prostě jako dovoluju, tak to prostě odtýká, takže v pohodě. Dělám si na to třeba vlastní proces, kdy vím, že je nějaký film třeba nebo nějaká písnička, která vím, že mě prostě dojme, tak si ji prostě pustím záměrně, jenom současně se takhle jako vypláču, ať jako se mi tam nehromadí nějaká lítost zbytečně. Ale jako myslím, že koukat na to, jako, že mi to vadí, to mně přijde moc zase, že jsem na sebe třeba přísnej nebo takhle. Prostě to tak někdo má, no. Tak, máme za sebou hodinku a čtvrt, já nevím, jak jsi na tom časově, jestli ještě mám dávat nějaký další dotazy. Já bych dal třeba ještě pár. Dobře. OK. Tak Vlaďka, protože to je takový ten nekonečný cyklus za chvíli. Víš, za chvíli toho bylo méně řečeno, než položeno. Jak se tady rozšiřuje v tom chatu, tak to člověk nestíhá úplně všechno. Jirko, jsem po operaci páteře, mám v ní dolamané šrouby. Bolesky zad, nevím, jestli na opravy, nebo to nechat být. Poraďte mi, prosím, děkuju. Ty brďo, troufneš si poradit takhle, já teda nejsem chirurg, jako bych si netroufl. Ne, to si musí každý jako sám, takže já bych zase sklidnil tu svoji spovíkanou mysl, nebo spíš bych ji přestal dávat pozornost, protože teď asi bude na tom dost jako bíně, protože bude přemýšlet a musíme rychle a tohle a jde mě třeba o život nebo o hodně, takže je dobrý se sklidnit a pokud přijde nějaká odpověď, co mám dělat, ale musím s ní být ztotožněný, že budu vědět, že to je to ono. Pokud ne, tak nevymýšlím. A nebo se taky stane často, že nepřijde žádná, protože to znamená, čím víc v klidu zůstaneš, tak tím to dopadne. Tak. Že asi já, tak. Hele, náhody asi neexistují. Zrovna nedávno jsem poznal člověka, který má nějakou takovouhle věc a říkali, jako, že když ho dostali na sál, tak mu jako zachránili život v podstatě.
Jo, měl tam nějaký hluboký záněty a prej mu to fakt jako vymejvali, protože to jako oddaloval, protože měl právě strach, že tam něco se povolilo, právě nějaký šrouby v páteři, nebo jako byl po nějaký, nebo je po nějaký auto nehodě na, nebo nehodě na motorce a takhle. A prej jako byla klika, že vlastně opravdu to jako podstoupilo. Někdy je otázkou, jestli posouváme něco z pozice toho, že věřím, že to můžu udělat jiným způsobem, anebo jenom protože se prostě něčeho jakoby bojím. Jo, a utíkám vlastně od pomoci, která mi může poskytnout ten prostor i tímhle způsobem, že prostě máme chirurgii nebo zdravotnictví, tady to urgentní na opravdu jakoby špičkový úrovně a dokážou tady prostě jako zázraky zase v té hmotné realitě tohohle typu. Takže já jsem vždycky byl fanda tomuto prostě jakoby kombinovat dohromady. Jo, ať mě prohlídne lékař, ať prostě řekne nějaký jeho názor, když se mi nelíbí, furt můžu vyhledat jiného lékaře, za mě třeba nějaký odborníka, kterýmu třeba budu věřit právě, ať řekne názor na moji situaci a pak už můžu s něčím vlastně jakoby operovat já, jo, ale mám vždycky to, jako, jak, co by si přáli oni, co by viděl třeba za mě ten ideál toho stavu toho vědomí a buď to zkombinuju, nebo si jako vyberu, ale když už tam mám situaci, že to je zlámaný, ty šrouby, jakhle nevím, no. No, určitě bych se taky šel třeba někomu i poradit i takhle. Tak, co si počít, co z pocity zbytečnosti své existence? Myslím, že se ptá, jestli by se takhle ptala Amazonka samotná, nejenom ta divoká, jako, ale ta Amazonka, jo, když si představím tu řeku, jako, myslím, že řeší pocit zbytečnosti své existence. Řešil jsi někdy něco podobného, Jirko, prosím tě? Jo, stalo se mi to taky. Ale já jsem tam viděl to, že říkám, to je dobrý. Tak já už jsem v určitý fázi, kdy už si připadám sám sobě zbytečný, to znamená, že tady musí být ještě, řekněme, jiný level, který mě zase naplní. Takže já už to beru tak, že bych z toho měl třeba radost. Jo? Že já to takhle vnímám, že nějakou dobu něco kolem mě se děje a buď je to naplňující, anebo to začne odcházet. Pomalu, ale jistě. No a když už to začíná odcházet, tak vlastně přesně tam můžou být ty pocity, že už seš tady zbytečně a že už to nefunguje to, co dřív. Ale ono je to vlastně dobře, protože já se z toho vždycky těším, kam mě to posune dál. Takže já bych třeba z tohohle měl radost. Tak, jak Jirka vnímá svoji svobodu? Tak to nevím, jak mám vysvětlit. Prostě svoboda je svoboda. To není nějak definovaný. Ta otázka, jak ji vnímám, to bych to musel předat telepaticky, nebo já nevím. Tak pošli, Žanet, telepaticky svobodu, ať si teda vnímá. No, tak, prostě Kristýnka, no. Ahoj kluci, ráda vás vidím, díky Jirkovi na sobě, poslední roky pracuji, snažím se svou mysl přepracovat, za to velký dík. Uvítala bych, kdybych se s Jirkou mohla osobně setkat, nezměnil Jirka náhodou názor, na osobní konzultaci, uvítala bych to, mějte krásný den. No, to jsem nezměnil. A asi nezměním ani. Já už taky vlastně, ono se to nezdá, ale už je to přes rok vlastně, co individuální konzultace nedělám. A není to součástí jakoby programu toho, že když se účastníte toho pobytu v Beskydech nebo nějakého dalšího břemie, máme naplánovaný vlastně na rok a něco, už jakoby dopředu vždycky jednou tak za 3 měsíce, za 2 děláme nějakou takovou společnou akci s Jirkou, tak tam ta možnost je, ne, že se jako domluvíme od 10 do 11, že si někam sedneme, ale necháváme to tam úplně spontánně plynout a když půjdeme na nějaký výlet, anebo se potkáme někde na obědě tam, nebo cokoliv, tak úplně spontánně to jsme tam zažívali opravdu několikrát a bylo to vždycky tak krásně, že to bylo v té synchronicitě, že zrovna my jsme měli ten volný prostor, zrovna jsme potkali někoho, kdo zrovna myslel na to, že by se tě na něco zeptal a potkal nás vlastně mimo ten nějaký standardní program. Tak když to tam bude úplně v komfortu, tak tam se s náma nebo se mnou setkat můžete úplně normálně, že jako jsme jenom lidi. Tam vás nikdo nepošle do háje, když zrovna já nevím, Jirka nebo je třeba na velký, nebo něco podobného, jako mohla bych na chvilku. Tak to úplně není vhodná situace, ale ty tam nenastaly prostě nikdy. Naopak jako mě to bylo i příjemné, jako, že jsme se tam mohli takhle bokem s někým třeba popovídat nebo něco jako doladit. Protože takhle je to přirozenosti, kdy tam seš vlastně s lidmi a je to přirozený. Když to ty konzultace, to je takový to prostě od do, to není ono. A jestli mi líbí, že ono to vlastně, ono to má tu hloubku pochopitelně, ale částečně tomu jako odebereš tu vážnost. Víš, takový to ve středu v 11 dopoledne mám být u Jirky.
Tyjo, snad se na to dobře vyspím, radši tam pojedu o hodinu dřív, kdybych náhodou, tohle tam vlastně všechno zmizí a prostě se najednou potkáte úplně s normálním člověkem, prostě úplně normálně se ho prostě na něco zeptáte, on úplně normálně odpoví a je to celý. A hlavně super bylo, že právě jak jsem byl s tou skupinou sladěný, tak už přece jenom člověk jako trošku tak jako navnímal ty témata, nebo viděl, kdo kde, jako jak na tom v úzovkách je, nebo takhle. Tak pak se člověk fakt jenom ťuknout prostě a bylo jako rovno. Takže super. Tak to bylo k osobním konzultacím. A jedna tady z posledních dotazů, hele, vidíš to, ono to vyšlo takhle pěkně. Dobrý den, prosím, co jak nastavit vevnitř při těžké nemoci? Bohužel se to téma týká i velice mladých lidí. Děkuju. Co přinastavit vevnitř, když má někdo těžkou nemoc, případně někdo jako mladý. Taky jaký jako trošku nespecifikovaný konkrétně. Chodí ti k tomu něco? Já jsem tady už ve stavu, že bych skoro nic neřešil. Já prostě to se ti ukazuje jenom jako příležitost, jak to pustit. Tyhle ty věci. Co si tam chceš nastavovat? Není co? Je to tak, jak to je? Právě když chci něco nastavovat, tak mám větší pravděpodobnost, že se zase zapletu s nějakým nastavením. Za mě je dobrý to jako pozoruju to, vidím, že to je, ale nechávám to, protože nemám třeba jak pomoct nebo jak to změnit. Takže pokud nemám jak, tak bych nedělal věci navíc, abych nezahlcoval tu mysl zase, jak jsi ty říkal, aby neběžela na 200%. Tohle přesně zase se dotýkáme té výhody toho pobytu, co si vybavuju. Tak čím ten pobyt byl vlastně jakoby v pozdější fázi, čím jsme měli za sebou jakoby ta skupina vlastně víc, tak těch otázek ubývalo. Ne proto, že by se nebylo na co ptát. Jo? To bylo furt samozřejmě, že jo? Ale už nebyl důvod se na to ptát. To bylo to přesně ono, jako, že pak už jako... Máš nějaký dotaz? Vlastně už to všichni žijou. Ideálka. Tak, tady co si myslíš o buddhismu? Budu furt odpovídat nic. Prostě Jirka se drží ode mě. Jirka se naladil na nic, což je současně ale na všechno, že? No. Jestli náhodou nebudeš ještě někdy na cestách k sobě, nebo kdy, se ptá Zatím Ivana. Zatím nevím. Takže to netuším. Jak si můžete dovolit se tady ptát vůbec na konkurenční YouTube kanál? Tyjo, to je drzost. Ivanko, ty dělat reklamu mý konkurenci. To je vtip, samozřejmě, já to radši dodám. Já jsem na cestách. radši to řeknu. Já jsem tam byl taky a užil jsem si to. A věřím, že zase budu. Takže to byl buddhismus, to je nic. Tady asi ještě jeden koukám pravděpodobně. Zase záda. Ahoj Jirko a Jardo, momentálně jsem na nemocenské se zády. Psychika začala také haprovat. Dostávají se pocity viny, že nic nezvládám a vše je na prd. Co s tím? Já bych si přiznal, že je to na prd. Nejdřív. Ale zároveň bych věděl, že není, že to je v pohodě, že můžu v klidu ležet. Třeba. Bych to oddělil. Že prostě mysl si myslí, že je to na prd, tak ať si to tak prožije a já bych si to prožil mimo. Jako zvlášť, že si můžu ležet konečně a že dobrý, že zatím nic nezvládám, no tak bych zvládal jenom to, co zvládám a takhle bych se k tomu asi postavil. Tak poslední dva dotazy. Evík, ahoj, když jsem nemocná chřipka a podobně, neřešit nemoc znamená, že dělám, že jsem zdravá, nebo ležím v posteli, ale myšlenkama jsem u něčeho hezkýho. Neřešit nemoc znamená, že dělám, že jsem zdravá, to ne. Já bych věděl, že třeba ta nemoc je jakoby něco vedlejšího, že já jsem furt já, tak to asi pro mě znamená neřešit nemoc. A zároveň bych, když u toho nemůžu chodit, nebo já nevím, no tak bych to respektoval, nesnažil bych se to za každou cenu přetvořit nebo přetlačit. A tak pak tam jsou třeba ty myšlenky na něco pěkného, řekněme, nebo díváš se na seriály třeba, nebo já nevím, něco dělá jiného. To znamená taky neřešit nemoc. Ono je dobrý to vlastně jakoby umět rozlišit, jestli to je takový to, potřebuješ třeba odfrknout, jo, nebo něco takového, anebo jestli něco třeba k řešení. Jo. Já můžu říct třeba svůj příklad. My jsme včera byli u doktora, Eliška má antibiotika,
protože má angínu, Verča leží se zubem a já jsem od včerejška jakoby po fyzické stránce vlastně jako nemocnej taky, že jsme to tady jako všichni v úzovkách chytli, jo, nějakou angínu nebo chřipajznu nebo něco takového. Ale já to nevnímám, jako, že by mě to nějak jako zatěžovalo, nebo jako, vlastně tomu vůbec nevěnuju pozornost, jo. Žiju prostě jak normálně, jenom jsem teda to uspůsobil tomu, že prostě trošku víc odpočívám. A úplně v pohodě, že u těch chřipajzen nebo něco takového. Když to není, já bych tohle neřešil, když to není takzvaně chronický. Jo, když by to bylo, že se mi to vrací, já nevím, jednou za měsíc a furt je to samý, tak tam bych se jako zaměřil na to, proč se mi to takhle jako opakuje. Ale že jednou za čas, já si myslím, že to fyzické tělo je fantastický na to, že občas přesně přepne do takového jako režimu, spustí nějakou rýmu, nějakou očistu, nebo co takového, řekne, hele, zpomalej si taky voraz na chvilku nebo tohle a zalezte si taky přesně do peřin, hlavně teď začíná to podzimní období, že jo, takže je tak jako ty změny teplo, tak někdo je na to prostě jako náchylnější. Nebo by možná stačilo se naučit, že není potřeba mít chřipku, abych mohl odpočívat, aby kdykoliv budu to vnímat, tak abych si dovolil si kvalitně odpočinout. To taky neumí každý jít do ty hloubky a říct si, teď fakt odpočívám a nemusím nic, jako fakt nic. Jo, že často děláme to, že odpočíváme, ale v hlavě furt něco řešíme a co ještě tady a tam. Možná o tohle tady taky hodně jde. Dáme si nejoblíbenější pasáž, která je nejoblíbenější nejenom pro Jirku, ale pro kohokoliv, kdo takhle vysílá a má za sebou řečeno stovky tisíc hodin nebo kolik. A to je dotaz. Jirka říkal, že se svět bude brzy měnit. Odcházet lidi ve velkém, kteří s ním novým nesouzní. Nepozorují nic takového. Připadá mi, že se dění spíš konzervuje. Může to Jirka znovu vysvětlit? Prosím tě, Jirko, říkal jsi pro každého zvlášť. Já zase znám lidi, kteří mi říkají přesný opak. Tak teď si vyber. Je to tak, no. Tam je opravdu důležitý, že něco jako třeba pravda, jo, jako všeobecná kolektivní prostě opravdu neexistuje. Jako čím dřív to člověk dokáže přijmout, tím se mu jako nejenom uleví, ale tím blíž bude nějaký v úvozovkách skutečnosti. Jo. To jsou takový ty paradoxy té doby. Jo. Jasně, že existuje pravda. Jediná pravda, která je daná, je, že pravda neexistuje. Jo, ty si s tím jako poraďte, jak chcete, ale ono to tak opravdu jako je. Takže to, že někdo to vidí takhle a někdo to vidí úplně v obráceně, je úplně běžný, ale důležitý je si uvědomit, že tam není někdo, kdo by byl jako mimo, jo, kdo se splet. Jo, to jenom vnímáte vy. Já jsem kolikrát taky něco řekl a dalo by si říct, že vlastně všechny moje nějaké predikce se prostě naplňují. Je to pochopitelný, že jo? Že ten svět takhle vnímám já. Tak pro mě v tom světě tyhle změny přesně takhle nastávají. A to, že tam druhý člověk nevidí, tomu já rozumím. To není, že on je blbej a nevidí to. On to ve svém prostoru prostě nemá. Tam se dějou zase jeho věci, že jo, který on umožňuje, aby se tam děli. To je úplně v pořádku. Tak a poslední dotaz, který tady byl, to nebylo dotaz, ale spíš takový přání. A to je, jestli můžeme dát pár minut v tichu jenom s přítomností. Jestli seš pro. Jo. Tak ještě prosím. Já se vždycky směju, protože si vždycky představím, jaký by to bylo říct, ne? Jo, jasně, úplně ne, naopak. Pojďme si vyprávět vtipy. Prosím vás, když dneska se budeme snažit vyhnout tichu, aby to bylo prostě trošku něco novýho zase s Jirkou. Ještě než se teda do toho na chvilinku ponoříme, já ti děkuju, že souhlasíš, tak bychom se ještě pověnovali chvilku tomu pobytu právě v těch Beskydech, protože tady mám k tomu nějaký určitý detaily, který jsem chtěl zmínit, abyste třeba viděli, co tam bude jako doprovodný program. Pochopitelně tam budete s náma, budeme tam mít každovečerní besedu, případně nějaký program i dopoledne, to zase uvidíme podle toho, jak budeme na místě a tak. A je to, prosím vás, hluboko v lesích, to je věc, kterou my jsme se bavili, že jo? My jsme si nastavili, že nebojte, sníh tam bude, ale dostupnost po silnici bude naprosto v pořádku a sjízdná. To máme nastavený s Jirkou, takže sněhu bude dostatek, ale nebude to omezovat dostat se na to místo, jo? Protože to bude opravdu jako pro představu skutečně uprostřed divočiny, jo? Když se to tak představíte. Tak doufám, že to nebude jako nějaký jako ten horor, víš, taková ta chata v lese, víš, nebo chata v horách. Ví to, kdy tam přijede ta skupina a začnou mizet třeba. Tak pokud by tam jenom mizel, tak to je jedině tím, že už se transformuje do jiné vibrace. A je to teda hluboko v lesích, je to kilometr od hlavní silnice u hraničního přechodu Brumbálka a je to v nadmořské výšce 930 metrů. Z hotelérové restaurace je velký výhled, nádherný, kilometry do kraje a dokonce je vidět někdy až na Tatry. 200 metrů od hotelu máme rozhlednu Čerťák, takže bude možnost si tam vylíst samozřejmě, odkud je výhled na Beskydy, právě Javorníky a někdy i ty Tatry.
Potom jsou tam zajímavé turistické cíle v okolí, to si myslím, že si tak jako rozdělíme. Myslím, že pravděpodobně já spíš budu podnikat takovýhle do toho širšího okolí. Kdo nebude chtít, tak může být třeba s Jirkou na individuální besedě tam, anebo bude mít svůj vlastní program. Ale co je zajímavého turisticky v okolí, tak jsou pustevny. Potom je tam Turzovka, Velké Kralovice a největší skanzen v České republice v Rožnově pod Radhoštěm. Takže jsou tam i krásní hotely všude v okolí, nádherná příroda, restaurace, všechno to tam je stanovené do takového retro stylu a prostředí, takže si myslím, že tam opravdu bude opět o co stát. A já jsem na to velice zvědavý, protože tady není tolik toho turismu, tam budeme víc, jako dejme tomu, izolovaní, neumím si moc představit ty procházky vlastně jako nějaký, a máme ale zase všechno po ruce. Počasí si myslím, že bude fantastický, to bylo taky zajímavý, že nám říkali i místní, že na to, co jsme byli v tom Chorvatsku, tak nepamatujou konec září, kdyby tam bylo opravdu takhle teplo. A my jsme si to nastavili, že jsme přijeli, vypršelo se, to jsme se ještě shodli, že proto pro ty účastníky, kteří měli za sebou delší cestu, ať už v autobuse nebo v autě, tak ať mají přesně to příjemný, takový to vlhko, jo, ať tam nemají dusno, ať si hezky jako vyležejí v tom příjemném vzdoušku jakoby čerstvým, a pak už budeme mít jenom hezky, a přesně to tak bylo. A mraky se vlastně objevily až poslední den, co jsme začali odlítat, takže úplně ideál. Takže to bylo jenom k tomu, jde napadat něco, co se týká tady té akce, na co se třeba jakoby těšíš nebo očekáváš, co se týká těch Beskyd? Já se nechám překvapit. Necháme se překvapit. Tak jo. To já tě poprosím teda na závěr, na chvilku teda zůstaneme spolu v tichu, pak už se rozloučíme. Stačí chvilka, jenom 2-3 minutky. Já pak když tak řeknu, a zase připomenu, že co se týče toho ticha, tak to není jenom na ty 3 minuty, ale že to pak samozřejmě působí i nadále. Tak, aby si někdo nemyslel, že když dost, takže to je všechno, ale ono se to pak rozprostře přesně, jak má. Já myslím, že to takhle stačí. Já ti moc krát děkuju. Ještě se navrátíme úplně na závěr, protože Maruška mě tady poprosila, nebo Marie, že psala už v úvodu, já jsem to přeskočil, ten jeden dotaz. A takový lehkej. Prima den, máte zkušenost s tím, že když se někdy trochu soustředíte na určitou
jen třeba mentální aktivitu začnou protestovat elektrické přístroje, počítače, mobily. Může to souvisit třeba se supravodivostí. Máš nějaký zkušenosti, že by občas zahapřila technika a takhle? A možná trošku, ale pak jsem si uvědomil, že je to nesmysl, že se mě to nemá dít takhle a už pak ne. Mám to úplně stejně, třeba co se týká vysílání. Dělo se mi to často, pak jsem to bral vlastně jako věc, kterou jsem přijal do své reality. Jo, to já, když mám ty hosty tohodle naladění, tak to je jasný, že to vypadává tohle. Pak říkám, proč bych přijímal do své reality něco, co mě vlastně v úzovkách jako obtěžuje a znemožňuje toto vysílání. Takže pak můžu vysílat s kýmkoliv, jakkoliv osvíceným a úplně v pohodě. Takže taky tak. Tak jo, Jirko, já ti moc krát děkuju. Prosím tě již tak na závěr nějaký webový stránky, kdyby tě čistě náhodou nikdo neznal, jestli tam máš nějaký třeba v těch ještě akce, nějaký besedy, nějaký volný místa, takže to je hodnej. Jo. Mám to někdo napsat, nebo jak se to tady dělá? Stačí, to řekneš a já to pak dám. Jo, takže webové stránky jsou www.nadějčlověka.cz. Co je novýho teďka, tak je, že prodávám auto. Kdyby někdo chtěl sportovní Mondeo STčkový, tak se může podívat. Od Jirky, takže to bude jezdit samo. Tak samo. Tak jako. Není to asi úplně úsporný auto, ale kdo to má rád s pořádným motorem, šestiválcem, tak je k dispozici. Kdo by to byl řekl? Tak jo, super, hele, moc díky, budu si těšit, uvidíme se buď dřív, a já věřím, že dřív, a kdyby ne, tak určitě se potkáme zase v Beskydech na společné akci. Měj se hezky a díky, ahoj. Děkuju, ahoj. Tak jo, to bylo dnešní vysílání. Mám pro vás jednu novinku, jak se můžete na naše společné akce nebo na moje individuální dostat, a to zcela zdarma. Takže ještě chvilku vydržte, když budete chtít. Vymyslel jsem to nedávno a myslím, že by to mohlo spoustě divákům případně udělat radost. Jinak, kdybyste chtěli, máte možnost je třeba podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem, za to vám pochopitelně moc krát děkuju. Ještě jednou připomenu momentální akce. Mám tady společný nebo jeden svůj individuální pobyt čistě jenom se mnou od 16. do 19. v Železné Rudě. Můžete mrknout na webové stránky Duhovýho koníčka a tam najdete všechny další informace. Stejně tak připomenu právě i tuto akci, a to je od 6. do 10. právě společně s Jirkou. A já jsem vymyslel jako takový poděkování lidem, co mě třeba podporujou nějakým způsobem. Tak já momentálně přecházím na platformu takzvanou Hero Hero, což je vlastně místo, kde máte všechny pořady, co normálně odvysílám tady na YouTube. Máte je tam taky, ale máte je tam dřív, jsou tam bez reklam, jsou tam i některé navíc, protože tam nefunguje něco jako cenzura, tam si opravdu člověk může dávat, co chce a v jakýmkoliv znění. Takže pokud budete součástí Hero Hero, tak já každý měsíc jednoho člena z Hero Hero vylosuju, vyberu ho a on bude mít tu akci, která momentálně bude aktuální zcela zdarma. A to se vším. To znamená včetně dopravy, včetně ubytování, včetně programů, včetně stravy, prostě komplet zdarma. S tím, že první akce na toto už běží, už teď bude platit, že 14 dní třeba před akcí vylosují někoho a tenhle pobyt bude mít zcela zdarma. Stejně tak to bude na pobyt tady v Beskydech. A stejně tak to bude i na následující akci, který budeme mít ať s Jirkou, nebo se mnou, nebo se kýmkoliv jakoby hostem. Prostě to bude pravidelně. Každý měsíc, jakmile budu mít nějakou takovouhle akci, ať už společnou, nebo sám, nebo s někým, tak každý měsíc beru vždycky jednoho člověka a bude to mít komplet zdarma. S tím, že myslím, že ta zajímavost asi těch pobytů bude stoupat, a to z toho důvodu, že plánujeme a už jsou částečně obsazené, některé budou možná úplně nedostupné, třeba neveřejné, i nějaké akce, na které se to teda bude počítat taky, a ty budou třeba letecky do all inclusive hotelu, k moři prostě, na řecký ostrovy, a budete to mít taky sakum prdum, včetně letenek, včetně dopravy, včetně stravy, včetně programu, všechno gratis. Jediné, co je k tomu třeba udělat, je teda být součástí platformy Hero Hero, anebo pokud už tam jste, nic dalšího dělat nemusíte, prostě vymyslím jenom způsob, jakým vás vylosovat, buď stáhnu nějakou aplikaci, nějakou, která tohle umí, co si myslím, že nebude žádný problém, že jich bude spoustu, nebo nechám třeba náhodně vybrat dceru, prostě jen tak z toho, kdo tam ty členi jsou. Myslím, že máte i velkou výhodu, že těch členů je tam fakt málo, takže máte pravděpodobnost celkem vysokou, že na vás dojde, anebo že na vás dojde jednou, protože, jak říkám, bude to pravidelný, každý měsíc tak vždycky vyberu jednoho člověka. Pak i asi pravděpodobně, pokud bude chtít, tak by s ním udělal třeba i nějaký
rozhovor třeba po té akci. Myslím, že to je i hezký přístup z hlediska tomu, když si člověk třeba řekne, že na nějakou akci třeba nemá peníze nebo si neumí představit, jak by se tam dostal třeba u toho zahraničního pobytu, když to bude letecky a do hotelu a all inclusive a takhle, tak to třeba může připadat, že to je dražší a že člověk třeba nemá možnosti. Tak takhle máte možnost vlastně za minimální poplatek být členy Hero Hero a takhle se k tomu třeba dostat. Myslím, že to je fajn nápad, věřím, že se vám to bude líbit. Já jsem dlouho hledal způsob, jak jim vlastně takto poděkovat třeba divákům, kteří mě podporují. Bohužel přes to členství a přes ten YouTube to vlastně nejde, protože tam já na vás nemám přímý kontakt. Jo. Tady je to vlastně v podstatě jako neosobní, zatímco na tom Hero Hero každému individuálně můžu, jak tam jste napsat zprávu, že právě zvítězil, nebo byl vybrán, nebo cokoliv, jo, máte na mi prostor na to zjistit. Tak odkaz tady máte dole pod tímto videem, jak na ty pobyty, tak na Hero Hero, takže když se budete chtít přidat, tak se přidejte, já budu rád a budu se těšit na to, že se spolu brzy pravděpodobně setkáme na nějaký akci, ať už na tuzemský, nebo nějaký zahraniční. Myslím, že pro dnešek to teda ode mě bude vše. Věřím, že se vám vysílání líbilo. Když budete mít případně nějaké otázky nebo podobně, pište dole do komentářů pod video, až budeme mít zase nějakou další vysílání třeba s Jirkou, tak si můžeme případně pověnovat. Zatím si mějte hezky, jak se vám daří a brzy opět na viděnou. Ahoj.